Ale ne, to zní blbě teda, jako dobře. Takže já myslím, že se to nahrává, asi ne. Jo, nahrává se to. Tak, takže já bych si dovolil zahájit dnešní besedu, kterou pořádá Společnost pro trvale udržitelný život. Mé jméno je Jiří Dlouhý, této společnosti předsedám. A téma právě dopravy teďka se ukázalo takové velmi akutní, sice s takovým trošku kontroverzními blokádami dopravy a podobně, ale tady bychom to chtěli vzít trošku na odbornější úrovni. A já bych vám rád představil napřed panelisty. Mělo to tady být nějak podle ABC, asi se to úplně nezdařilo. Blanka Klimešová, pěšky s městem. Markéta Brankolová, Centrum pro otázky životního prostředí a odbor dopravy magistrátu hlavního města Prahy. Gabriel Něničková, zastupitelka nebo radní přímo. Zastupitelka, členka výboru pro dopravu. Členka výboru pro dopravu, děkuju. Vojtěch Rivola, radní městské části Praha 1, zodpovědný za dopravu. A poslední tady máme pan Prokop Vodrážka, je novinář, který píše k dopravě, k problematice dopravy v deníku N. A je to tady i on. A já bych, představa má dnešní besedy je taková, že poprosím Markétu Kolovou, aby Brankolovou, aby na začátku přednesla takové úvodní povídání. A pak jsem říkal, že bude několik okruhů, které vlastně tak nějak projedeme. A já bych tentokrát požádal, jak tady, no, lidi v sále, ty můžou mluvit, ale lidi případně, kteří jsou online, tak můžou také psát svůj dotaz. Je to jednoduché, sli.do, webová stránka, tam je stus 2306, jaký máme měsíc teď, a tam můžou psát otázky na panelisty. Takže já bych teďka dal slovo Markétě Kolové, nazdílím jí prezentaci. Tadyhle takové ty věci, které jsou tady, vlastně jsou mikrofony, takže v sále snad je slyšet. Vidím, že opravdu není jednoduché dělat propagaci besed, protože tuto jako pozvánku na tuto besedu schlédlo minimálně 15 000 lidí, tak máme tady 10 lidí. Už prostě asi opravdu se musíme dělat jiné formy, ale já tady Markétě nazdílím její prezentaci. Tak. A tady je, prosím, ovladač. Dobře. Tak, vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já moc děkuji za příležitost účastnit se téhleté diskuze. A já jsem si pro vás připravila teď na začátek takovou krátkou prezentaci, a to z titulu toho, že vlastně v odboru dopravy magistrátu hlavního města Prahy mám v současnosti na starosti aktualizaci plánu udržitelné dopravy Prahy a okolí, což je strategický dokument, který Praha má vlastně 5 let, je ten plán přijatý, a v současné době vlastně probíhá nějaká aktualizace toho plánu na další období. Ale dovolím si tady vlastně říct, že já jsem taky výzkumnou pracovnicí Univerzity Karlovy, konkrétně Centra pro otázky životního prostředí, kde se už 15 let vlastně zabývám výzkumem dopravního chování, takže je možné, že některé ty mé komentáře nevyplývají přímo z té pozice té aktualizace toho plánu udržitelné mobility, vlastně na základě toho poznání, co víme o různých nástrojích, které mohou ovlivnit dopravu ve velkých městech. Tak já jsem si pro vás připravila jenom několik takových dat, abychom vlastně si udělali nějaký úvod o tom, co nás v té dopravě trápí. My vlastně v rámci té aktualizace toho plánu jedním z těch úkolů je vlastně nějakým způsobem hodnotit, jak se nám vyvíjí sada takových indikátorů, které ukazují, jak moc je doprava v hlavním městě udržitelná. Já z té analýzy těch indikátorů jsem si vybrala jenom několik z nich, o kterých tady budu mluvit. Kdyby vás to zajímalo, jsou ještě nějaké další, ale domnívám se, že tyhle jsou tak hodně jako reprezentativní pro ten problém, který v dopravě, který vlastně v Praze s dopravou máme. Tady na tomhle tom obrázku vidíte zatím 3 křivky. Já vás poprosím, abyste se podívali na tu křivku, která je modrá.
A ta přibližně ukazuje, kolik automobilů nám každý den přejíždí přes hranice hlavního města Prahy. Ta data, která tam jsou z takzvaného kordonového měření. Je to měření, které provádí vlastně kontinuálně technická správa komunikací na hlavních vstupech do zastavěného území hlavního města Prahy. A tady na tom grafu vlastně vidíme, je to pro vaši informaci vlastně ten počet těch zaznamenaných průjezdů na tom vnějším kordonu vydělený dvěma, abychom měli nějakou představu o tom, kolik asi těch automobilů vlastně přejíždí hranice Prahy. A vidíme, že vlastně kontinuálně nám počet těch automobilů, které přejíždí hranici Prahy, roste. A to tempem asi 2,6% od roku 2011 tam máme. To tempo je tak velké, že každý rok vlastně meziročně se nám zvyšuje těch počet automobilů o nějakých 7 až 9 tisíc. Takže tady vidíme, že máme jako velký růst a jak dále o tom budu mluvit, tak ten růst těch indikátorů vlastně je zdrojem těch problémů, které tady pozorujeme při tom jako běžném pohybu na území hlavního města Prahy. Tak tím dalším indikátorem, na který bych tady ráda upozornila, tak je to ta křivka, která se tak jako plazí po tom dně. A to je počet míst, které máme v systému V plus R, Park and Ride, parkovacích míst. Tady vlastně dosahujeme v Praze hodnoty, asi máme 7 tisíc těch míst pro to P plus R. A jenom pro srovnání s tou křivkou nad tím, tak vlastně vidíme, že v posledních několika letech byla vlastně tempo výstavby jako bezprecedentně vysoké ve srovnání s těmi minulými lety. Ale i tak se podařilo vlastně hlavnímu městu vybudovat za rok jenom asi 700 těch nových parkovacích míst v systému Park and Ride. Já tady vlastně ukazuju tyhle dvě křivky, zejména proto, že často se setkávám s takovou jakoby dotazem, jestli ta P plus R nejsou tím nástrojem řešení těch problémů, které v Praze máme. A myslím, že tyhle dvě křivky docela dobře ukazují, jak jsou ty hodnoty vlastně nesouměřitelné. Jo? Že kolik bychom museli postavit těch míst P plus R, abychom dokázali třeba jenom zpomalit ten růst toho nárůstu těch automobilů, které nám jenom přijíždějí ze zázemí hlavního města. To znamená z těch suburbí, kde teda vlastně v současnosti je velká vlastně výstavba. Tak, pak mám tam ještě nahoře jednu křivku a ta se domnívám je taky velmi zajímavá. A ta ukazuje, kolik automobilů vlastní domácnosti v hlavním městě Praze. Možná někdo z vás zná ty indikátory, které používá technická správa komunikací. Je to počet registrovaných automobilů, relativní počet na počet obyvatel a tam se ta hodnota pohybuje na nějakých tisíci obyvatel na, kolik je to, tisíce automobilů na 100 tisíc obyvatel, říkám to správně, automobilů na tisíc obyvatel, ano, ale my používáme trošku jiná data a to jsou data z šetření Českého statistického úřadu, které vlastně zjišťují, jaká je vybavenost jednotlivých domácností, protože část těch registrovaných automobilů je registrována firmami a ve skutečnosti mohou jezdit někde mimo území hlavního města Prahy. Takže ten údaj toho TSK často vlastně jakoby je kritizován, že není dobrým indikátorem toho, kolik aut máme vlastně v hlavním městě. Zatímco tenhle ten indikátor nám poskytuje docela dobrý obrázek o tom, kolik automobilů vlastní domácnosti. Mohou to být automobily jejich vlastní nebo ty, které mají k dispozici k užívání třeba jakoby firemní automobily. A i tady u toho indikátoru vlastně vidíme kontinuální nárůst. Když použijeme tady tenhle ten údaj, tak na 1000 obyvatel je těch aut v těch domácnostech něco jako 510. Ale vidíme, že každý rok se nám ta vybavenost vlastně zvýší o nějakých 11 tisíc automobilů v domácnostech na území hlavního města Prahy. Což je velmi velký růst, protože vlastně žádné nástroje, které se dosud používají, nedokáží tenhle ten růst jako kompenzovat takovým způsobem, aby těch 11 tisíc nových automobilů plus těch 9 tisíc automobilů, které přijíždí spoza hranice města, vlastně nějakým způsobem
toho území, jako nechci říct eliminovali, ale prostě vyřešili ten problém, který tak vysoké počty vlastně způsobují. Tak, tady jsem si pro vás připravila jeden obrázek, který vlastně ukazuje jeden z důsledků té velké vybavenosti pražských domácností automobily. A je to vlastně počet vydaných dlouhodobých oprávnění parkovacích pro rezidenty centrálních městských částí. Ukazuju tady část 1, 2, 3 a 7, což jsou městské části, kde ten počet těch míst na ulici je stabilní od roku 2018, žádné tam nepřibyly. A ten graf vlastně ukazuje poměr těch vydaných oprávnění vůči těm fyzickým parkovacím místům, které jsou na území těch městských částí. Tak, co nám tenhle graf ukazuje? Zase nám ukazuje nějaký strmý růst. A vlastně ukazuje, že už v roce 2018 ve všech těch centrálních městských částech bylo vydáváno více parkovacích oprávnění, než je fyzicky míst na těch ulicích. Je potřeba upozornit, že Praha 1 je taková trošku jako výjimka. Vidíte tam, je to ta modrá křivka, vypadá to, že tam ta situace je naprosto kritická. Je potřeba upozornit, že v Praze 1 například se vydává asi 30% dlouhodobých parkovacích oprávnění abonentům, což jsou vlastně firmy, zatímco u těch ostatních ta vydaná oprávnění skoro všechna připadají na lidi, kteří bydlí v těch částech. Mluví se o tom, že asi 120% nebo 20% převisu těch vydaných oprávnění dokáže ten prostor absorbovat díky tomu, že ty automobily se v tu chvíli nenacházejí ve městě, a to znamená, že každý, kdo večer přijede ze zaměstnání, tak najde na ulici parkovací místo. Ale vidíte, že těch 120% nebo ten 20% převis jako všechny ty městské části ho dosáhly už někdy v roce 2018 a od té doby stále rostou ty nároky rezidentů na to parkování na ulici. Takže když někdo z vás, pokud chodíte po ulicích Prahy a vidíte, že auta parkují na přechodech, parkují na zelení, parkují na chodnících, tak je to výsledek toho, že vlastně ten růst je takhle velký a oni svým způsobem legitimně si mohou stěžovat, že nemají kde legálně zaparkovat. Jo, takže to je, co je vlastně další, jakoby, to je vlastně už jedním z těch efektů toho trendu, který jsem popisovala u toho předchozího obrázku. V těch městských částech je centrální, tady těch 1, 2, 3 a 7. Každý rok, pro vaši informaci, přibude 800 nových žadatelů, kteří chtějí parkovat na těch vlastně ve veřejném prostoru na ulicích. Takže je asi jako zajímavá otázka, jestli město dokáže nebo chce takovýhle nárůst poptávky vlastně uspokojovat tím, že bude vytvářet nová parkovací místa. Navíc v tom tempu, o kterém tady mluvím, když to nebude příští rok 800, ale bude to 600, je to pořád velké číslo. Nebo jestli chce hledat nějaká jiná opatření, která by dokázala řešit některé z těch problémů, které tady vidíme na těch číslech. Tak a já jsem si pro vás připravila ještě jednu informaci. A to je, jaké vlastně jsou důsledky toho velkého počtu těch automobilů, které v tom celopražském systému máme. A v tomhle případě, jaký je dopad na provoz linek hromadné dopravy. Tohle to je graf, který vám ukazuje takhle jednotlivé linky tramvajové. 1, 3, 4, 5 až 35 jsou denní a tady vpravo jsou noční. Ta vodorovná čára ukazuje nějaký požadavek na kvalitu, který požaduje vlastně po dopravním podniku ROPID, který objednává nějakou službu, požaduje, aby 85% spojů na těch měřených úsecích, protože se měří, jak včasně přijíždějí tramvaje vlastně do zastávek, tak aby 85% těch měřených úseků přijelo do zastávky včas, což znamená ne později než 3 se 3-minutovým zpožděním. Tak, když se podíváme tady na tyhle data, která jsou z jara roku 2021, tak vidíme, že téměř všechny tramvajové linky vlastně splňovaly ten požadavek na kvalitu a jezdily včas. S výjimkou tady máme linku 20 a 24. A teď vám ukážu ještě další dva obrázky o rok a dva roky později a můžeme se podívat, jak se vlastně mění ta výška těch sloupců vůči tomu požadavku na tu kvalitu. Tak o rok později, v roce 2022,
Sledujeme, že asi třetina těch spojů už nenaplnila ten požadavek na tu kvalitu. To znamená, že se vlastně zpožďovalo. A když se podíváme na rok 2023 na jaře, tak vidíme, že už dvě třetiny těch linek na těch měřených úsecích nepřijíždí včas. Aby uvedla, takže vidíme, že to množství těch automobilů, které v tom systému máme, často tam, kde se pohybují ve společném prostoru vlastně z prostředky hromadné dopravy, tak má důsledek nejen na to, že lidé, kteří jezdí autem, tak nepřijíždí včas, stojí v zácpě a vlastně jsou, jakoby sami nesou ty důsledky toho velkého objemu těch automobilů, ale také lidé, kteří jezdí hromadnou dopravou, tak vlastně nesou důsledky toho, že v tom území máme takové veliké množství vozidel a přitom kapacita vlastně uliční sítě je od roku asi 2015-16, kdy se otevřel tunelový komplex Blanka, v podstatě konstantní. Tak, za mě je to v tuto chvíli všechno. Je to takový jenom vklad do následné diskuze a děkuji vám za pozornost. Dobře, já děkuji Markétě Kolové a dám se teďka, jestli z panelistů k tomuhle tomu má někdo přímo něco, co bych chtěl urgentně říct. Pokud ne, tak já udělám to, co jsem slíbil, že teďka tady začnu jednotlivé okruhy otázek, až mě někdo... Malý moment. Jo, to je dobré. Ještě mě to nedrobná technická pauza, ale vše bude. Tak já to našeru do betla, tak se mi to úplně nezdařilo, ale první moje, a my to ještě nevidíme, takže to je opravdu špatně, tak ještě pardon. Musím zavřít tady. No. Oh, halo, je mě slyšet? Prosím, otázky akorát písemně, prosím, ne. Slyšíte mě? Pak je to takhle. Takže prosím vás, první moje otázka je tedy vlastně okruh, kterým si chci bavit, je pěší a nemotorová doprava. Pěší a nemotorová doprava hraje v podstatě v západních městech docela významnou roli. Tady jsou takové nesmělé kručky, tady myslím právě pěším městem se snaží zavádět některou vlastně tu školní ulici, která se zavírá v době začátku školy. Nevím úplně, jestli to není náhodou na Dlouhém Lánu, kde na tom Je to, ale tam zrovna to považuji za docela absurdní, protože ta hlavní ulice, kde na Dlouhém Lánu, kde chodí většina dětí, tak ta zavřená není a je zavřená jenom vlastně postranní ulice. Tohle to jsem sem přidal takový snímek. Je to školní autobus v Americe. A nejhorší dopravní přestupek v Americe je zaparkovat u hydrantů. A druhý nejhorší je projet kolem zastaveného školního autobusu. Takže tady si můžete všimnout, co vlastně v té Americe motorizované dělají pro děti. Jednak ten autobus tam má pitch takovou, aby ty děti neběhly před ten autobus. Má tam veliký zrcátka, aby náhodou nějaký dítě nepřejel. Takže to je to. Pak tady jsem si přidal takovýhle jeden snímek o kapacitě ulice. Tady máme takovou hezkou ulici, to je tak akorát naše magistrála, kde jsou tři pruhy aut, nějaká místa pro parkování.
Celková kapacita 12 300 lidí. Tady máte rozepsané i vlastně ty kapacity, individuální doprava 1100 osob za hodinu v pruhu, zatímco pěší teda 9000 na tom, 4500 na jednom uším chodníku. A když to změníme, pustíme tam cyklisty, pustíme tam městskou dopravu, tak nám náhle ta kapacita stoupne na 30 100 osob za hodinu. A mám tady ještě jeden příklad, a to je vlastně individuální cyklistická doprava do práce. Amsterdam, Kodaň, to nás moc nepřekvapuje. Ale máme tady například, tady máme Ženevu a Curych, což rozhodně nejsou města, kde by byly rovinaté, teda zvláště Curych. A máme tady taky Stockholm, ve kterém třeba ta doprava před 12 lety, před 10 lety ještě byla kolem 1% cyklodoprava. A dneska je ta doprava 12%. Tadyhle máme místo hned tadyhle u našeho toho, krásná cyklostezka mezi tramvají, jako projíždí tam, já tam projíždím, ale opravdu jenom odvážní projíždí. A tohle to jsem vám tady ukázal takové ráno ve Stockholmu. Ráno ve Stockholmu, kde jezdí ten cyklista jeden za druhým. Takže to je takové vlastně, já budu se tady utlumit nějaké, takže to je takový můj úvod a já bych asi dal v tomto momentě první slovo Blance Klimešové, jestli vlastně k tomu může říct svoje poznatky a vlastně proč a co dělá, taky bych. Dobrý den, moje jméno je Blanka Klimešová, jsem z organizace Pěšky městem. A my se dlouhodobě věnujeme tomu, aby se lidem po Praze líp chodilo, aby jich víc chodilo. A hodně pracujeme se školama. Je pravda, že tam to byla naše školní ulice, je to první vlaštovka, má to svoje mouchy, ale snažíme se to jako vychytat. Já bych tomu, mě k tomu možná jako napadá, teď jako aktuálně jedna věc, že jak se tam ukazovala ty procenta lidí, který jako kde jezdí na kole, tak konkrétně z nějakého jiného výzkumu z té Kodaně se ptali, jako proč ty lidi jezdí na kole. A valná většina z nich řekla, že je to pro ně pohodlný a že je to rychlý. A to jsou důvody, které jako ovlivňují rozhodnutí, který my děláme ohledně našeho dopravního chování. Prostě lidi se nerozhodují podle toho, jestli je to zdravý nebo jestli je to ekologický. To už jako vůbec ne. Lidi se rozhodují podle toho, jestli je to pro ně příjemný a jestli se rychle dostanou tam, kam potřebujou. Takže když jako chceme podpořit nějaký jeden z těch způsobů dopravy, a chůze je doprava, chůze je dokonce základní způsob dopravy po městě, tak je potřeba vytvářet takové podmínky, aby ty lidi se cítili pohodlně, bezpečně a aby se cítili, že ten veřejný prostor jako je pro ně, aby se tam necítili, jako že tam nepatří a že vlastně jsou tam jako navíc. Takže to je nějaký jako základní předpoklad k tomu, aby lidi chodili, je prostě jim udělat takový prostředí, aby to bylo jako vůbec fyzicky možný, aby se dostali od někud někam, aby ty cesty byly jako spojitý, aby někam vedly a aby se na těch pěších cestách vlastně nevyskytovaly nějaký zásadní bariéry, které potom, pokud se bavíme třeba o nějakých jako skupinách, které jsou jako zvlášť ohrožené, což jsou samozřejmě děti a seniori, což jsou shodou okolností taky skupiny, které nejvíc chodí po tom městě, tak je potřeba tomu jako věnovat zvýšenou pozornost, protože ty jejich potřeby jsou v určitém smyslu specifické. A věc, která se třeba jako nám může zdát v pohodě, protože jsme zdraví v produktivním věku a prostě tu ulici přeběhneme, tak pro seniora může být jako bariérou, proč třeba on jako vůbec už se nedostane z bytu ven a je v nějakém důsledku jako závislý třeba na nějakých jako sociálních službách, ztratí kontakt vůbec jako s okolím. To samé, pokud se bavíme o dětech,
tak věci, které jako dospělým lidem se můžou zdát jako v pořádku, tak děti, které měří 1,50 m a jedou přes zaparkovaný auta a oni nejsou vidět, tak vlastně pro ně ty situace potom jsou jako rizikový a ohrožující. A oni se nemůžou jako pohybovat v tom prostoru zdravě. Je anglický publicista, který se věnuje hodně jako dětem ve veřejném prostoru a ve městech. Tak říká, že tak jako se zdravá řeka pozná podle toho, že tam plavou lososy, tak se zdraví město pozná podle toho, kolik se venku pohybuje dětí samotných, nezávisle, bez doprovodu. Já možná k tomu přidám jedno číslo, které není úplně přesné, ale vlastně jak se lidi pohybují po městě Praze. 20% se pohybuje přibližně individuální městskou dopravou, 40% hromadnou dopravou, 40% chodí pěšky a jezdí na kolech. Když na těch kolech je toto 1%. Já jaksi jako zastánce cyklistiky tady ještě ukážu právě vlastně tohle video, které jsem točil opravdu čistě náhodou v tom Stockholmu, kde to se mohl točit na mnoha místech celé dopoledne, tak tady vidíme, že vlastně zase ta cyklistická doprava je oddělená a je fyzicky oddělená od automobilové i od pěší dopravy, takže pak ty cyklisti nemají problém. Mimochodem, jestli jste se všimli, jezdí po obou stranách té ulice tím stejným směrem do centra Prahy. Ale možná, že teďka bych dal slovo paní Měničkové, jak to vypadá z pohledu magistrátu na tohleto. Dobře, my připravujeme programové prohlášení. Samozřejmě jako naší prioritou z pohledu, protože já jsem za Piráty, je podpora zlepšování podmínek pěší a cyklistické dopravy. Bude to obsaženo i v programovém prohlášení. Naši koaliční partneři říkají, že všechny druhy dopravy by si měly být rovny, ale ono to ve skutečnosti tak není, protože v těch autech, když se podíváte na tu dělbu přepravní práce, tak auty po Praze se pohybuje přibližně, nebo ten podíl automobilové dopravy činí přibližně 25%. A zbytek jezdí MHD, chodí pěšky nebo jezdí na kole. Ale přitom automobilová doprava zabírá spoustu místa, veřejný prostor, celé ulice, silnice a pro ty ostatní toho zbývá opravdu málo. Proto je zapotřebí ty podmínky narovnat. My chceme samozřejmě podporovat ta pěší a nemotorová pěší a cyklistická doprava by měly být prioritou. Možná, že jste někteří z vás viděli pyramidu udržitelné mobility, kde vlastně na prvním místě by měla být pěší doprava, potom cyklistická, veřejná hromadná doprava a potom ta ostatní sdílená auta a automobilová doprava. Bohužel v současnosti je to spíše naopak. A co se týká, nejdřív bych hovořila více k té pěší, já jsem zároveň nově zvolenou předsedkyní Komise pro pěší a bezbariérovost, tak tady bych chtěla zdůraznit koncept města krátkých vzdáleností, že tady hraje důležitou roli i územní plánování, to, jak budujeme město a jak jsou dostupné ty cíle cest, ať už se jedná o občanskou vybavenost služby, školy, školky, zdravotnická zařízení, ale i parky, dětská hřiště a tak dále. A samozřejmě pracovní příležitosti, co se týká těch pracovních příležitostí, ty ve většině případů bývají dále od místa bydliště, ale vše ostatní by v ideálním případě mělo být v docházkové vzdálenosti, aby lidé se tam mohli dostat ideálně pěšky nebo na kole. A to vlastně souvisí s tím územním plánováním, proto je zapotřebí budovat to kompaktní město a tak policentrické kompaktní město, aby lidé nemuseli dojíždět daleko. Jenom z překážek pro rozvoj té pěší a cyklistické dopravy, no to souvisí s tím územním plánování, je ta suburbanizace, ta vlastně i ten monocentrický rozvoj města, protože většina lidí dojíždí do centra nebo jezdí přes centrum. Proto bych chtěla zdůraznit, že tady opravdu bude zapotřebí
nejen zlepšovat ty podmínky pro chodce, cyklisty, že budeme budovat lepší chodníky, zlepšovat veřejný prostor, budovat oddělené bezpečné cyklostezky, ale také budovat to město tak, aby lidé nebyli závislí na dojíždění autem, což je samozřejmě obrovská výzva. Takže určitě jak tady zaznělo i s tou cyklistickou dopravou, problémem Prahy ten podíl, jak jste viděli, je podíl cyklistické dopravy činí přibližně 1 až 2% podle sezóny. Samozřejmě, když je hezké počasí, v teplých měsících lidé jezdí častěji na kole, ale stále je to velmi málo ve srovnání s těmi ostatními evropskými městy. I třeba ten Stockholm, jsou tam kopce, navíc je tam horší počasí, je tam větší zima, bývají tam vlastně v zimě, tam se stmívá mnohem dříve, fouká tam a tak dále. A přesto jste tam mohli vidět, že přibližně 12% obyvatel nebo ten podíl cyklistické dopravy činí přibližně 12%. Takže určitě v Praze je možné navyšovat ten podíl cyklistické dopravy, ale je zapotřebí proto vytvářet podmínky, aby to bylo bezpečné, příjemné, rychlé. A taky ještě bych chtěla zdůraznit, že i aby lidé měli kde možnost odstavit, pokud jedou na vlastním kole, aby ho mohli bezpečně odstavit někde. Takže nejen parkoviště a parkovací místa pro auta, ale i možnost bezpečného uložení kol. A samozřejmě alternativou jsou sdílená kola, třeba tady zejména v centru města je to celkem běžné. Takže jako já osobně, ale doufám, že i vlastně celá koalice bude podporovat rozvoj cyklistické a pěší dopravy, protože čím více lidí bude chodit pěška, jezdit na kole, tím více uvolní i kapacity silnic pro ty, kteří nemají jinou alternativu. Dobře, děkuju. Tadyhle možná říkala Vlnka Klimešová, říkala jednu podstatnou věc, že tomu má být vlastně přístupné i pro ty starší lidi, třeba pro lidi na vozíčku a podobně. To je třeba věc, v tom Stockholmu jsem si všiml, rozkopaný chodník, v tom momentě tam byla obcházka, ne přejdi na druhý chodník, jo, ale byla tam do vozovky udělaná obcházka a ty nájezdy na ten obrubník byly provizorně vyasfaltované tak, aby tam prošli i vozíčkáři. Do okolností jsme na ty konference jednu vozíčkářku měli, takže jako právě, že tohleto jsme oceňovali. A kdy se tohleto, a teďka to se zeptám tady pana radního Rivoli, kdy toho se dočkáme v centru Prahy a kdy se třeba tady dočkáme bezpečného průjezdu cyklistů tady centrem po nábřeží, ale to je spíš taková jenom rejpnutí, jako, vím, že to je těžký. Já bych to na začátku rozdělil hlavně, že skutečně, když se potkáváme s radníma pro dopravu všech možných Prah, tak ono se to skutečně liší. To znamená, Praha 1 až 10 má dost jiný problémy, než třeba Praha 11 až 22, protože třeba, kde nejsou modré zóny, tak nechápou, co vlastně chceme za velký změny. To znamená, já skutečně musím po té době, co vlastně dělám radního pro dopravu, tak jsem opravdu došel k tomu názoru, že máme skutečně na Praze 1, částečně na Praze 2 a na Praze 3. Máme tady trošku jiné starosti, protože já tady prosazuju věci, které skutečně se tady prosazují už dlouhodobě a nikdo na to neměl pořádně sílu to dotáhnout do konce a to je třeba opravdu omezit průjezd tou Prahou 1, a změnit vlastně systém parkování. To jsou dneska dva moje největší cíle, které rád bych dotáhnul do konce. Samozřejmě, že na to navazuje i cyklodoprava, ale je pravda, že tady já jsem radní chodec, to znamená, já neustále chodím v ulicích, a protože Praha 1 je natolik malá, že se dá opravdu přijít velice rychle tam a zpátky. Takže když někam spěchám, použiju kolo, nebudu tady říkat tu firmu, kterou používám, ale dokonce už jsem dostal 500, že jsem špatně odložil. A to bylo na stojan, který vybudovala Praha 1, ale bohužel nebyl zaznamenaný v tom, v jejich mapě. Ale skutečně chodím z 99% pěšky. Problém tady je ten, který třeba tady na rozdíl od toho obrázku, co tady vidíte, tak ono málo lidí si uvědomuje, jak strašně moc my máme na té Praze jedna kostek. A ono stačí opravdu lehkej déšť a už vám leží polovina cyklistů, protože ty padají jak hrušky.
To znamená, to v těch městech skutečně není a málo lidí si to jako uvědomuje. To znamená, já jsem opravdu obrovský zastáncem cyklostezek a nejsem úplně příznivcem cyklopruhů, protože například tady vidíme hned kousek od nás, kdy skutečně jsou na jedné silnici hned za Rudolfínem, jsou na jedné silnici dva cyklopruhy a přitom všichni, kdo jezdí na kole, tak nejsou blázni, jezdí po náplavce. To znamená, já vždycky tvrdím, musí to mít logiku a musí skutečně se přemýšlet, nedělat se to takovým hurástylem, kterým se to z mýho pohledu dělali. Protože ona tady pak vzniká obrovská rivalita, kdy skutečně já to zažijem, protože já žiju na lodi a teda jsem překvapivě radní pro Prahu 1, který nebydlí na Praze 1, ale bydlí na Vltavě. Ale každý ráno vylejzám teda na Prahu 1 a zalejzám. Ale vidím opravdu na té náplavce třeba dennodenní boje mezi chodcema a mezi cyklistama. Protože najednou prostě ty cyklisti dostali křídla a jsou skutečně neskutečně agresivní. To znamená to, co se děje a ty neustálý dennodenní rozbroje, ty jsou z mého pohledu šílen. Takže já tvrdím, že všechno musí mít takový ten vyvážený charakter. A když něco přestává být opravdu ta radost a něco začíná to být ideologie, tak už se mi to nelíbí. A já obrovským způsobem prosazuju to, že přes Prahu by se skutečně mělo jezdit krásným uzavřeným prostorem, to znamená cyklostezkou. Takže já se snažím rozpohybovat tu A1, která skutečně by měla vést z Holešovic až někam na Smíchov. Vybudovaný je část Klárova, rádi bychom vybudovali tady přes Kampu, protože tam opět jezdí tam kole, je to super, jsou tam chodci, ale zase dennodenní konflikty. To znamená, teď třeba cyklista minulý týden srazil malý dítě kočárku. Jo. To znamená, musí to mít nějaký jasný řád. Nesmí se skutečně prosazovat takzvaně na sílu to, že hurá, všichni budeme jezdit na kole. Nejdřív skutečně to chce tu infrastrukturu, chce to ten rozum, chce to opravdu, aby to mělo nějaký smysl. Protože zase udělat kousek cyklostezky a dobře přijedu tam, zajezdím si na 200 metrech a zase jedu mezi lidi. To znamená, že já si myslím, že by skutečně se mělo začít, ale mělo se začít s určitýma podstatně většíma celkama. Já ještě, když se vrátím teda k tomu třeba, k tomu, co já chci teda prosazovat, to je to zpoplatnění vjezdu, tak to jsme si dokonce odhlasovali. Aha, tak to je další, dobře. Takže teď jenom k tým cyklo. No, cyklo a pěší, bude to další řadě otázek. Cyklo a pěší. Já jsem říkal, když jsem nastupoval do své funkce radního, že moje ideální představa, když na konci svého volebního období předám pěší, že se dostanu z náměstí Republiky až na Pražský hrad. Ono se mi to asi nepovede. Ale já jsem se dověděl, že první, kdo už vymýšlel, jak vlastně zbavit veškerou dopravu tady na pojem Karlovy ulice, třeba na Karlův most, bylo 10 německých architektů v roce 1942. Takže ono to skutečně není nic novýho. Oni vymýšleli, že by byl tunel, který by zajížděl na Smetanovo nábřeží a vyjížděl by na Palachovo náměstí. Takže opravdu už takový nápady, byly to nádherné vizualizace, takovýhle nápady už jsou tady skutečně 80 let. Ale zatím jsme to nikdo nedotáhli do konce. To znamená, to, co my teď třeba připravujeme s prvním náměstkem panem Hřibem, tak je opravdu omezení té dopravy, což bude teda, se k tomu vrátíme, ale s tím skutečně souvisí i třeba ta pěší. Takže pro mě omezit dopravu právě na obou březích Vltavy je rozhodující, aby jsme to konečně dotáhli do konce a my jsme skutečně, my pěšáci, jsme mohli chodit v klidu a nemuseli jsme se bát těch aut všude možně. Takže ještě k tomu bych jednu poznámku. Ví se o mě, že já propaguju velmi velkým způsobem kola. To znamená, kola do města patří. Nejsem příznivcem koloběžek. Protože z psychologie věci ta koloběžka, ten dotyčný, co si se stoupne na koloběžku, skutečně si myslí, že se na tom chodníku ztratí. Když někdo jede na kole a vleze na ten chodník, tak je vidět zdaleka. Ta koloběžka už zmizí v davu. A opravdu teď nejvíc havárií je s tou koloběžkou, protože oni tady přijedou se vydovádět ty mladí z celé Evropy a když už opravdu toho mají dost, tak si vlezou na tu koloběžku a dělají závody. Že? Takže my teď na Praze 1 skutečně máme největší boj s těma elektrokoloběžkama, protože ty dělají tady největší zmatek. Že na tom jezdí dva, dokonce už jsem viděl i tři, tak já jsem vyhlásil takový lehký
svůj boj na to, že opravdu chceme první udělat to, že se přepne hlavně takzvané zónový parkování. Vy vlastně si to v té zóně můžete postavit, kam chcete, je to v pořádku, na takzvaný bodový. To znamená, že skutečně už jsme vybudovali 41 parkování tady na Praze 1 a 3 další jsou, se budujou, ale to jsou ty opravdu, kde vidíte i ten parkent, tu značku, všechno. Dalších 35 a 30 připravujeme takových, který vlastně jako budeme tolerovat. To znamená, že je to třeba konkrétně na takových těch velkých chodnicích, kde jsou zálivy, kde nikdo nechodí, tak tam si to domů, to jsou takzvané virtuální parkoviště, kde skutečně jaksi se dohodneme, že tam ten bod může být. Chceme docílit taky omezení vůbec počtu, protože někdy ty počty jsou šílené, tak chceme opravdu, aby každá ta společnost měla určitý počet vlastně míst na tom daném parkovišti a chceme tomu dát jasný smysl a řád. A my to můžeme udělat tak, že budou jasné parkoviště. To, jestli skutečně ta koloběžka nebo kole bude na chodníku nebo bude skutečně tam, kde má být, to znamená na té silnici, to už je věc městské policie. Takže opravdu, když byste viděli ty čísla, kolik už mají odchytů, tak to se rapidně zvyšuje den ze dne. Takže oni se snaží, ale je to tady furt. Ale to už z mýho pohledu městská část neovlivní. Protože přestože už je vymyšlená technologie, která dokáže zastavit vlastně tu elektrokoloběžku nebo elektrokole, když se vjede na chodník, tak bohužel ty ulice na Praze 1 jsou natolik úzký a ty chodníky jsou natolik úzký, kde máme tady chodníky, které vlastně mají 20-30 cm, tak tam ono ta GPSka vlastně nerozezná. Tam oni nedokážou poznat, jestli jste na chodníku nebo jsou. Je už, říkám, nová technologie, která je v rámci kamer, že kamerově se to sleduje a opravdu, když vleze na ten chodník, tak se tomu zastaví. Takže teď já jsem minulý týden se dohodnul s těma provozovatelmi těch půjčoven, které jsou tady 4, asi je všichni znáte, Lime, Bolt, Nextbike a Rekola, tak jsem se dohodl s nima, že skutečně do 31.8. máme čas na to, vybudovat přesnou tu infrastrukturu těch parkovišť a od 31.8., když to nesplní a nepřepnou to všichni kompletně na to bodový, na ten bodový parkování, tak budeme se chovat úplně jinak a začneme se opravdu striktně být zlí. Protože ono se to podepsalo zatím podepsat na Praze 2, kde skutečně už je podepsan memorandum. Je pravda, že memorandum je pouze nikoli soudně vymahatelný nebo právně vymahatelný, ale je to gesto dobrý vůle. Ale už se to tam prostě podepsalo, protože pan radní tam Tomáš Halva si to dal, my jsme se shodli jako radní z těch 10 prak, že on si to veme jako ten, který to všechno domluví a předpřipraví a my ostatní se budeme k tomu přidávat. Je pravda, že jsme požádali magistrát hlavního města Prahu, aby vybudoval, teda aby připravil vlastně memorandum jako takový pro celou Prahu a my jednotlivý Prahy, že bychom potom přidávali naše vlastně dodatky k tomu, protože samozřejmě každá Praha bude mít svoji mapu s tím vybudovanou s tou infrastrukturou a zároveň bude mít určitý specifický podmínky, protože my třeba chceme docílit toho, aby na Královské cestě skutečně nefungoval žádný ten elektromotor. Oni to umí na dálku vypínat a prostě ne, aby se mi stalo jako teda na Karlovom mostě při 14 dněma, kdy mě málem srazilo 7 elektrokoloběžek. Takže to prostě je opravdu hodně špatně. Já se jenom zeptám, máte nějaká čísla, jak na těch sdílených elektrokoloběžkách jezdí Pražané skutečně jaksi někam a jak dalece to mají jenom turisti jako zábavu? Ono se to poznat nedá, protože oni samozřejmě tvrdí, že jsou to všechno Pražáci, jenže v dnešní době ono se to dělá tak, že když já někam přijedu na dovolenou, tak si koupím místní SIM kartu. To znamená, že oni tvrdí, podívejte se, teď to používají Pražáci a my to vidíme, ne, toto, ukažte mi, kolik z toho si zrovna koupili tu SIM kartu a kolik jsou skutečně ty, kteří teď přijeli a nechtějí si utrácet za draho ty svoje peníze se svých SIM karet. To znamená, já si myslím, že se to rozlišit zatím nedá, že se to poznat nedá. Pro mě důležité je číslo z nemocnice na Františku, jaký procento je těch zraněných z těch koloběžek a z těch kol, a to je neuvěřitelný nepoměr, protože opravdu ty koloběžky lehají jedna za druhou. Je to právě kvůli tomu, že se na tom jezdí a nemá to dechovou jejich spouštěč. Kdyby tam namontovali spouštěč na alkohol, tak se žádná koloběžka pomalu nerozjede. Dobře. Já musím ještě dát na Prahu jednu pochvalu. Takhle kouknu tamhle. Je tam krásný nový průjezd pro pěší, teda pod Mánesovým mostem. Asi měsíc otevřený.
Ano, musím jenom zdůraznit, že půlka je naše, půlka je magistrátu. My jsme to zbudovali spolu. Tak. Tam jsme se potkali. A cirka před 15 lety to vymýšlel můj syn s dalšíma lidma v automatu. Ale za těch 15 let se to povedlo. Pane redaktore, co, já ještě takhle udělám tady kolečko a pak vám dám to. Co vy na to? Co na to říkám? No, já jsem tady jako vlastně jako vyslechl to, že jako ať už politici nebo odborníci chtějí podporovat pěší bezmotorovou dopravu, ale myslím si, že to je vlastně jenom část té věci, která se říká, protože zákonitě, když se bavíme třeba o centru města, tak se bavíme o těch prostorových nárocích a o tom, že ruku v ruce s tím prostě musí nějaká regulace těch aut. Protože zmiňoval, je to vidět i z té se úvodní prezentace, prostě auta čím dál tím víc, je tady čím dál tím víc parkování, lidé chtějí parkovat. A myslím si, že jako, ať už média, ať teda zase půjde, nebo politici, vlastně musí vysvětlovat těm lidem to, ten problém. A musím správně vysvětlit, jak to pojmout. Já vím, že jsem to byl nějaký průzkum z roku 2019, jestli se nepletu, na Praze 3, kde zmiňovali, že lidé chtějí hezčí ulice, chtějí tam více stromů, chtějí tam více chodit, ale nechtějí ubírat parkování. A to jsou často věci, které prostě nejdou, které prostě nejdou ruku v ruce. Tady pan radní Regula mluví o tom, že chce podporovat jako bezmotorovou cyklodopravu, chce stavět oddělené cyklostezky. To byla celá ta debata před volbami, se jako ano, podporu cyklistů chceme, ale musí to být prostě jako mimo ty silnice, mimo ty auta. Ale v mnoha lech to prostě nejde, v mnoha lech prostě nemůžete postavit. Tady se můžeme podívat kolem nás, tady prostě jako nejdou často postavit oddělené trasy bez toho, aniž bychom se dotkli nějak té individuální automobilové dopravy těch aut. A to si myslím, že je vlastně úkolem jako politiku, který by měl říkat jako ruku v ruce s tím, že pokud se tady všichni shodneme, ano, chceme prostě lepší pěší, a nebudeme říkat, ale znamená to, že budeme muset jako omezovat a regulovat ty auta, tak to prostě nefunguje. A já si osobně myslím, že jako nejlíp, jak se to vysvětluje, je to parkování. Ta otázka toho parkování, která s tím podle mě úzce souvisí i s tím pěším, protože já vím, že se k tomu dostaneme, ale myslím si, že to parkování, já to vnímám, že jako mnoha základ, že v Praze je, můžeme si bavit i na Praze 1, parkovací karta pro rezidenta stojí 1200 korun. To je, já bych se nebál říct, že je to směšně málo. A vlastně i ta cena toho prostoru, který dáváme těm lidem, kteří sem přijíždí, tak je vlastně také velmi malá. Můžeme se pak dostat k tomu, že to město neumí vymáhat a že tady jsou problémy. A myslím, že ta základní myšlenka je, že parkování dokáže regulovat jak ty auta, které přijíždějí, to znamená, že pokud auto nemají kde zaparkovat, tak tam nejedou, tak dokáže regulovat i to, jak se tam ti lidé pohybují po tom městě. To znamená, když tam to parkování není, tak je tam místo na něco jiného, ať už na cyklopruhy nebo na místa pro pěší, na stromy. A já si myslím, že pokud by politici i média, který v tom hrajou podle mě jako stejně jako zásadní roli, možná i zásadnější než ty politici, jako dokázali tohleto téma správně uchopit a těm lidem vysvětlit, že my se tady můžeme povídat jako roky o tom, jak je super, že chceme podporovat pěší a cyklodopravu, ale že to nepomůže, když nebudeme říkat to B, tak je to vlastně málo a myslím si, že už by to chtělo vlastně po nějaký té době jako posun. No. A já jsem jako upřímně rád, že věřím, že pan jako fandím těm věcem, který třeba tady pan Rivola zmiňuje v oblasti té regulace toho místního poplatku. Zároveň vidím, že naráží sám jako ve své straně na nějaké problémy, takže si myslím, že to je věc, která se musí řešit a vlastně bychom jako neměli přistupovat na tu jednoduchost té debaty, která se v té Praze nebo obecně v Česku jako vede o té dopravě, že tady si všichni představují, jako že jak samozřejmě je dobré omezit auto, ale ne to moje auto. A jako všichni bychom chtěli parkovat, jako všichni chceme lepší průjezd, ale vlastně jako za to nechceme nic platit. Všichni chceme jako dobře parkovat, ale taky chceme, aby to bylo zdarma. Maximálně těch 1200 korun zaplatíme. A to podle mě úplně pokřivuje tu debatu, a když na ní my jako média přistoupíme, a když na ní přistoupí společnost, tak to vlastně k ničemu neprospěje. Já k tomu jenom poznamenám, že tramvajenka pro důchodce, ty pro ty mladší seniory stojí 1200 korun, pro normální vlastně dospělé stojí 3600 ročně, tak to je na srovnání. A druhá věc je, co ještě jako vlastně já na těch parkovacích povoleních, ale k tomu dojdeme, že třeba máte povolení na Prahu 6, takže to znamená, že můžete parkovat po celé Praze 6, už zadarmo. Tak Markéta, ještě? Jestli můžu, tak já bych zareagovala jenom tady na pana redaktora. Jsem hrozně ráda, že to jako nazval tak, že vlastně se bavíme o nějakých
dilematech prostorových, že pokud chceme nějaké zlepšení, tak ono to vlastně nejde bez toho, aniž by každý nesl část těch nákladů na nějaké, že bude prostě něco méně pohodlné, než bylo dosud, nebo se bude muset něčeho vzdát, nebo... A myslím si, že je fajn, když média si uvědomí, že ta diskuze takhle je daleko efektivnější, než se bavit o tom, co bychom si přáli bez těch limitů. Já bych chtěla jenom upozornit, že oni jsou ta dilemata i finanční, protože vlastně samozřejmě hlavní město má nějaký omezený rozpočet a my to dobře vidíme, že ty požadavky a ty sliby mnohdy překračují ten součet, který ten rozpočet udělá v té dopravě třeba za 30 let. Takže je dobré se i bavit o tom, jak ta jednotlivá opatření vzhledem k tomu, co dokáží, tak kolik oni stojí a když nějaké zvolíme, tak jaké jiné si budeme muset odpustit v té dopravě. Takže jsem ráda, že o tom mluvíte. Je to určitě jako efektivní způsob diskuze. Hlavní město Praha si nechalo zpracovat analýzu parkovací politiky v Praze. Se přiznám, že nevím, jestli to dělal Deloitte nebo nějaká taková společnost, která jako na každý druhý stránce říká, že poplatky za parkování v Praze jsou směšně nízké a že nepokryjou ani náklady na údržbu toho parkovacího místa. Tohle předali hlavnímu městu Praha, který si myslím, že na úrovni toho magistrátu byla docela jako vůle to jako zvednout, ten ceník, udělat nový ceník. A neprošlo to přes městské části. Protože nikdo vlastně žádná ta... magistrát jediný, co může, je jako stanovit nějakou maximální cenu, ale to, jakou cenu si nastaví ty městské části, je vlastně v rozhodnutí těch městských částí a tam jako není ta politická vůle na ten krok, který logicky by byl jako neoblíbený, prostě, jako by neudělal žádný politik. A to bylo už za minulý kvědický rozhodnutí. Já upadnu, byl tam. Velmi krátkou otázku. Jenom úplně to vyškám. Proč Praha 1 a ostatní městské části nezakážou úplně? Zejména sdílené elektrokoloběžky, tak jako v normálních městech. My jsme tady viděli graf Amsterdam, jaký podíl cyklistiky, cyklodopravy do práce. A tam jsou úplně zakázány. Tam žádné sdílené elektrokoloběžky prostě nesmí. To stejné Barcelona. Teď o tom rozhodli v Paříži a tak dále. Rozhodli, ale nezavedli. To znamená, když mi řeknete, na jakým základě, jakýho zákona, tak to bude super. No tak osobně si myslím, že to je docela silná komercionalizace veřejného prostoru. To znamená, když já budu tady chtít provozovat veřejné koupaliště, tak normálně s váma se píšu memorandum, napustím si tady bazén třeba u Karlova mostu a začnu vybírat poplatky za koupání. Já jsem se snažil prosadit systém Brno. Ty to dělají tak, že si ustanovili, že místa, ty parkoviště, které jsou vymezené, jsou vlastně jako nabídka čehosi. To znamená, že je to jako zaznamenáno v tržním řádu, jako tržní místo. To znamená, když prodáváte buřty, musíte mít tržní místo, jinak samozřejmě jste tam nelegálně. To znamená, že ty jednotlivé parkoviště se staly tržním místem a kdykoliv bylo ta koloběžka nebo kolo nabízeno, protože je to nabízená služba, není to, že si tam někde postavíte kolo, ale skutečně nabízíte svoji službu, tak vlastně porušujete tržní zákon a můžete dostat pokutu. Oni skutečně tam mají pokutu až do výše 100 000 podle rozsahu, jak porušujete ten tržní řád. Já jsem to navrhnul magistrátu hlavního města Prahy a tady se tvrdí, že to nejde. Zatím se nedostal odpověď, proč to nejde, ale snažíme se jít jinou cestou. A proč tedy nezakázat jako v tom veřejném prostoru neumožnit vůbec to nabízení? Teda pokud to chtějí nabízet, ať se dohodnou s privátním sektorem a zasmluvní si každé jednotlivé stání na ty elektrokoloběžky, například je to tak v Japonsku a kdekoliv ve spoustě dalších zemí. To znamená, já si myslím, že to je možné, protože Praha dala svůj vlast těmto službám. Ne, žádný souhlas neexistuje. Existuje podepsaný jakýsi memorandum, což je opět jenom nevymahatelný nic. To je skutečně na bázi dobrý vůle
ale neexistuje žádná vyhláška o možném provozu, neexistuje nic, protože zatím nikdo nepřišel na to, jak to vlastně připravuje se to na ministerstvu, ono točí se dokonce brání ty ministerstva jednotlivý, že jim to vlastně nenáleží. Protože se tvrdí, že to ministerstvo obchodu a služeb, protože to nabízí určitý služby. To tvrdí nikoliv té doprava. Doprava říká, ne, to je bezpečnost. Ministerstvo vnitra říká, ne, nás to nezajímá, to je doprava. A teď si přehazují ten horký brambor jeden z druhého, takže vlastně neví, který ministerstvo se toho má chytit a který by to mělo upravit ty zákony. Já vám jenom říkám faktické věci, které se dějí. A proč mě taky musí parkovat přes na parkovištích, které jsou k tomu řádně spolovované vedla. Přece To už jsou třeba i půjčovny aut. To znamená, vy máte dneska v ulicích mraky aut, které se vlastně půjčují. A je to ten samý případ. A udělá se to jako elektroauto. A elektroauto jsme jedna z málo měst, který neplatí zatím žádné poplatky. To znamená, že máme zaplavené tady ulice elektroautoma půjčovnama. Co s tím? Tak já ještě tady mám jednu otázku z internetu. V případě, že by místo 25% cestujících 10%, teda to znamená, že 10% by zvolilo MHD, jak by magistrát řešil nárůst počtu cestujících dopravních prostředcích už dnes ve špičákách určité linky cestující sotva zvládají. Já teda jsem ještě tady žil v době, kdy ty lidi vyseli z těch tramvají ven, a ty tramvaje mě dneska připadají jako relativně prázdné, takže ale to je zřejmě tady na Gabrielu Měničkovou dotaz, jestli nebo na Markétu. No tak můžeme obě. Tak faktem je, že v některých částech vedení těch tramvajových linek je opravdu jako velké množství cestujících a že vlastně ta kapacita, rozšíření té kapacity v centru města je limitovaná. Centrum města, proto je možná tak důležité se pokusit o to část vlastně cestujících převést na jiné způsoby dopravy. Jo, tady určitě hrají roli ty krátké cesty, které se teda nemusí konat jako odehrát v prostředcích hromadné dopravy. Na tom okraji dochází k nějakému rozšiřování sítě a služeb hromadné dopravy a jako ty kapacity se tam zvyšují, ale není to hned, je to prostě průběžný proces, kde teda přibývají nějaké linky, ale tady Gábina chce něco dodat. Tak co se týká krátkodobě, samozřejmě, jak tady zaznělo, některé linky jsou na hranici nebo dokonce za hranicí kapacity ve špičkách, to je pravda. Je zapotřebí, jako předpokládám, že někteří cestující, pokud budou mít možnost, protože je takzvané sedlo, kdy ty linky jsou prázdnější, takže pokud by měli možnost si naplánovat cestu tak, aby jeli linkou, která není tak vytížená. Ale pak samozřejmě jsou tady ty i další možnosti, jak se dopravovat do centra na ty kratší cesty, chůze, jízda na kole. Já ještě bych se vrátila k těm elektrokoloběžkám, protože já jako vnímám, že tady ty elektrokoloběžky jsou prostě vykreslovány jako zlo, ale ten problém, hlavní problém je ten, jako samozřejmě nesouhlasím s tím, že prostě opilí turisté jezdí po chodníku, to je špatně, ale ten hlavní problém je ten, že jako je to taky dopravní prostředek, podobně jako kolo, je to čistá elektromobilita, nezabírají tolik místa, kdyby se mohli pohybovat prostě po té silnici bezpečně, tak by tudy jezdili, kdyby měli možnost, kde vlastně nechat uložit tu koloběžku, protože centrum města je zaplaveno s auty, jo. Kdyby se třeba v každé čtvrti vyhradila, a už myslím, že to tak je, ale ještě třeba možná, že těch míst není dostatek. Jedno parkovací stání pro ta sdílená kola nebo elektrokoloběžky, tak by problém byl vyřešen, jo. Ale chápu, že lidi třeba, co to používají, mají vlastní elektrokoloběžky, je to taky způsob čisté mobility, tak se bojí prostě jezdit po těch silnicích spolu s auty. Ale neříkám, že je dobře, není dobře jezdit na chodníku, proto je zapotřebí prostě jim nabídnout ty oddělené cyklostezky. A to se vrátím k té přeplněnosti té vlastně té veřejné hromadné dopravy, že opravdu je zapotřebí myslet na to, nabídnout konkurenceschopné alternativy ne v podobě auta, ale těch, ať už se jedná koloběžky, anebo na ty kratší vzdálenosti chůze.
a do budoucna samozřejmě hlavní město Praha chce investovat do veřejné hromadné dopravy. Investice, vlastně veřejná hromadná doprava, patří mezi klíčové priority. A buduje se, staví se metro D, připravujeme projekt tramvajového okruhu, aby jsme umožnili cestování mimo širší centrum, protože chybí takzvané ta tangenciální propojení mezi městskými částmi mimo širší centrum, když třeba lidé z Bohnický do Davis, tak musí přes centrum. Takže vlastně se připravuje projekt tramvajové tratě Podbaba Bohnice Kobylisy. Takže do budoucna ten nárůst, ty rostoucí nároky na veřejnou hromadnou dopravu určitě chceme řešit investicemi a ale z toho krátkodobého hlediska je zapotřebí. Ještě některé spoje mají kapacitu a buď cestovat méně vytíženými spoji, nebo zkusit to na kole, a říkám na ty kratší cesty, případně pěšky, nebo vystoupit třeba někde dřív a ujít ten kousek třeba na Malostranské, pak tedy pěšky přes most, to už není taková vzdálenost. Ještě v této souvislosti bych zmínila, když už hovořím o té pěší dopravě, že jsou tady různé takové iniciativy, například výzva 10 000 kroků, to celostátní výzva, možná, že někteří jste o tom slyšeli, která se koná dvakrát ročně, cílem je motivovat lidi, aby více chodili, aby měli aktivní pohyb, a právě v kombinaci s tou veřejnou hromadnou dopravou je to ideální, a říkám, když přijedou do centra a ta linka je přeplněná, tak můžou vystoupit a jít kus pěšky a ten pohyb je prostě je zdravý a není to, já říkám, pohyb není jako chůze, není ztráta času, chůze naopak prodlužuje život, je to dobré pro zdraví, ale i pro město a pro životní prostředí. Dobře, ještě? Takže jenom k těm tramvajím. Naše snaha Praha 1 bylo upozornit, že skutečně si myslíme, že ono už nejde snižovat vlastně ty jednotlivé mezery mezi jednotlivými spojima, protože třeba dneska devítka jezdí po 3 minutách. Ale myslíme si, že určitě nastal čas, kdy třeba by dokázali se prodloužit ty jednotlivé soupravy. To znamená, že když si vezmete nejzatíženější křižovatku, což je Spálená Lazárská, to je vlastně nejvytěženější v celé Praze, tak tam už se žádnej rychlejší spoj nevejde. To znamená, tam už není co zkracovat. Tam skutečně jezdí jedna tramvaj za druhou. Takže my si myslíme, že, a to je třeba kolega Štěpán, je prosazuje všude, kam chodí, že skutečně proč by devítka byla pouze dvouvozová a ne trojvozová. Jenže museli by se taky předělávat kvůli tomu pár nástupních ostrůvků. Takže já si s tímhle souhlasím s kolegou Štěpánem, že opravdu možná ta budoucnost nás přivede k tomu, že ty soupravy budou delší. A jinak my souhlasím teda, že by ty koloběžky, že je budu mít rád, nebudu mít rád, protože skutečně denně chodím po těch ulicích a vidím, že z mýho pohledu je to spíš poutěvá atrakce, než opravdu reálná doprava. Já úplně drobně řeknu, ty koloběžky u nás dokonce z Hanspalky jezdějí teda občasně lidi do práce, ale městská doprava, hromadná městská doprava, tohle je jako snímek ze včerejška. Zapršelo odpoledne a lidi vytáhli kovové deštníky, plechové deštníky a vypadá to takhle, že všechny linky měly spoždění, skoro všechny tramvajové, už to říkala Markéta. Zablokování tramvají autem má hrozit pokuta 10 000. No mě překvapuje, že teda se ještě nepovedlo něco takového jako prosadit, že prostě opravdu se někde zaparkuje auto, stojí kvůli tomu tisíce lidí a ten člověk dostane 500 korun pokutu za parkování a vůbec po něm nejsou vymáhány, co já vím, možná, že to jinak škody. Takže trošku k té městské dopravě, co se dá udělat. Mě ještě mám teda jeden takový poznámku. Zavedením zón se zlegalizovalo parkování, které ve velké části Prahy, které předtím ze zákona a dodnes ze zákona možné není. Například není možné parkovat 3,5 metru, od tramvaje musí zůstat 3,5 metru vlastně pruh jízdní prázdný. Tady všude je to dneska parkoviště, ta tramvaj se tam prosmýká, je tam prostě
30 cm tam má ta tramvaj, pak se to někomu nepovede a tramvaj nejezdí. Co na to? Možná se zeptám rovnou zase vás, jako... Já bych klidně doplnil, jako bych se ptal pana Redla, jak by to vlastně vysvětloval občanům Prahy 1, jak by jim řekl, musíme sebrat tady prostě parkovací místo, aby projížděla tramvaj. Já jsem chtěl na vás taky reagovat, že třeba těch 1200 já rozhodně nemíním zvyšovat. A to z jednoho prostě důvodu vysvětlím vám, jak se k tomu třeba staví naše radnice, protože my potřebujeme, aby skutečně Praha 1 se nestala skandálem. To znamená, když my budeme navyšovat neustále různý poplatky na Praze 1, tak my nepřimějeme nový lidi, aby opravdu se vraceli na tu Prahu 1. V našem rozpočtu to zase není tak obrovská položka, která skutečně by stála za to, aby jsme... Ale vy říkáte přesně to, co já chci prosazovat taky. Dobře, rodina má nárok na automobil, který si zaparkuje. Druhý automobil už je luxus, to znamená, že ty finance by měly být absolutně rozlišné mezi prvním autem a druhým autem. Nedej bože třetím autem, to už by mělo být opravdu astronomická částka. Ale já tam vidím jako dvě základní věci v tom parkování třeba. A to je skutečně udělat obrovskou revizi toho, co je dneska. Protože dneska já mám skutečně 7 tisíc parkovacích míst na přibližně 7,5 tisíce vydaných parkovacích povolení pro rezidenty, ale dalších 3 tisíce pro abonenty. To znamená, je jasný, že tam je ten přetlak veliký. Ale zase, když si vemu, že já skutečně reálný počet dnešních obyvatel Prahy 1 je někde kolem 11 tisíc, protože to skutečně je 28 tisíc jakoby papírově, ale těch lidí, kteří chodí třeba k volbám, je něco kolem 7800. To znamená, ty nepoměry jsou šílené. Takže krásně to vidíte třeba, když se podíváte na takový úžasnou ulici, jako je Pařížská. Obě dvě strany jsou modrý zóny. A jděte se tam podívat třeba v 6 hodin ráno, když zrovna jdu třeba na radnici. Tam je naprosto pusto prázdno. To znamená, vidíte to, že dostává ty povolení člověk, který opravdu bydlí za Prahou, a jestli tam vesel, ale je nahlášený prostě někde tady na Praze 1 a má ty parkovací povolení. To znamená, že tady opravdu musí nastat revize toho, kdo si to opravdu vůbec zaslouží a nezaslouží. Na to, že dneska vy požádáte jako hotel, požádáte o to, že chcete 10 parkovacích míst, taky dostanete. Kde v Římě, v Paříži, kdekoliv jinde, kde dostanete opravdu, že můžete zaparkovat před hotelem a že vy třeba, když si vezmete, že ta parkování pro ty hotely stojí 630 tisíc ročně, což je stovka na den a oni to dávají třeba za 500 za 1000 korun na jeden den, takže ono se pomalu na tom parkování vydělává víc než na těch hotelových pokojích, kde máte, že si může firma nakoupit vlastně ty virtuální parkovačky a prodávat na internetu prostě parkovací hodiny a vy na tom ušetříte polovinu. To je prostě šílen, tady se kšeftuje vlastně s veřejným prostorem. To znamená, já skutečně potřebuji dělat revizi a pak je druhá věc parkování a to je samozřejmě ta nástavba, že kdyby se mi povedlo na Praze 1, kde já mám takový 3-4 želízka v ohni, kdyby se skutečně podařilo udělat nikoliv žádný podzemní parkoviště, co bych byl teda nejradši, ale ono je hodně být proti tomu, ale třeba opravdu nějaký parkoviště jako takový, tak já dokážu vyklidit ty ulice. Když dokážu nahradit jednak jedný, to znamená, když já dostanu 100 parkovacích míst někde, tak já si dokážu představit zrušit parkování třeba, že vyklidím, já nevím, příkopy nebo vyklidím něco podobného, protože třeba by se Praha 1 měla mít určitý počet parkovacích míst v Savarinu, který teď se buduje. Nakonec se to zrušilo. Já jsem říkal, kdybychom dostali těch 150 parkovacích míst v Savarinu, tak je vemu a vemu je pro modrý. To znamená, dobře, máte zaplacenou modrou, tak dostanete na svoji SPZku jedno parkovací místo v podzemí. A já skutečně jsem mohl vyklidit jak Panskou, tak Příkopy a mohl jsem z toho udělat opravdu nádherný promenády. Ale já to nemůžu. Já nevím, proč teda, zatím mi to nikdo logicky nevysvětlil. A to samý, on se připravuje takový, zatím je to ve hvězdách, ale mně se to moc líbí, třeba systém Petrský čtvrtý, která se na to opravdu hodí. To je takový stát ve státě té Praze 1, kdyby to opravdu šlo. Kdyby to šlo udělat, že by ta Petrská čtvrť skutečně byla neprůjezdná a kde by opravdu tam jsou zrovna třeba místa, kde by šlo udělat, že se stěhují ty parkované. To znamená, že opravdu ty ulice vyklidím. Já z toho samozřejmě, když třeba vidím ulici Michalskou, to je prostě divný, že tam ještě je těch zbývajících 6 parkovacích míst a pak najednou vedle vidím, že třeba tam stojí 10 nebo 8, 7 zelených aut, který rozváží z místní restaurace jídlo.
To pro mě je šílené. 50 metrů od Staroměstského náměstí my máme zaparkované auta na rozvozí jídlo. My teď na Praze 1 tady s tou dopravou z mýho pohledu, a opravdu jsem v těch ulicích denně, nemáme to, že by nám tady jezdil ten tranzit. Ten tady dělá z mýho pohledu možná 10, 15, 20%. Ale já skutečně jsem šílený z toho, co dělá to zásobování. Protože ten COVID nás naučil to, že si objednáme i kartáček na zuby, který nám přiveze někdo autem. Já vždycky říkám příklad mý maminky, která bydlí na Proseku a denně jí tam přijede auto a já říkám, proč si to necháš vozit? A ona říká, je to stejně drahý. A on ten říče hrozně hezký, on je 80, jo. Takže ona to má jako zábavu. Jenže my to máme i tady v centru, když se podíváte opravdu, kolik tady jezdí těch Boltů a já nevím čeho všeho, Volty, Bolty, všechno. A oni dneska už dělají si i svý vlastní gastroturky. Dneska vy podíváte se v restauraci, tam někdo na ten oběd nechodí, protože oni už jim to rozváží všechno. To znamená, opravdu ty auta tady jezdí permanentně. My jsme třeba, já jsem vymyslel takovou akci, jmenuje se to Radní v ulicích, kdy opravdu každý týden, co 14, co týden, vyrazím s městskou policií a zaměříme se na určitý ten úsek té dopravy. My jsme dělali třeba, Rytířskou, tam skutečně z 20 aut, tak 10, 11, 12 bylo tyhle bolti, všechno možné. To je prostě šílené. Takže já vždycky říkám, když někdo vymyslí, jak omezit nikoliv zásobování, nikoliv ty dodávky, ono dneska opravdu z toho zásobování je 80%, 85% malý auta. Ale ty velký auta chápu, ty dodávky, když přijede do restaurace a přiveze tam zboží, to chápu. Ale když opravdu z toho, z těch 80%, 80% leze jednu pizzu, tak to je šílené. Takže to je dnešní problém Prahy 1. To je opravdu to, když někdo přijde na to, jak to omezit, tak dostane ode mě Nobelovu cenu Prahy 1. Sice jsme trošku utekli od té městské dopravy, ale máme tady dotávat zase tam vzadu Pepa Břečka, pak Martin Busík, tak paní doktorka. Já si myslím, tak, že hlavním problémem měst je hlavní důraz na individuální dopravu. Protože všechny ty formy individuální dopravy jsou jenom pro určitý segment obyvatel. Na kole, to nemusím říkat, starý lidi nemůžou jezdit na kole, děti taky ne. Je to jenom pro mladé, schopné, nehandicapované lidi. A to je dneska je to módní prostě všude dělat cyklostezky, ale je to jenom mě pro někoho. Další věc je, že i ta individuální doprava automobily je zase jenom pro určitý segment. Je to pro lidi, kteří jsou bohatší a kteří jsou schopni řídit. Já bych prosil, prosím, dotazy. Teďka, jako já tady mám panelisty, prosím, dotazy. Třeba, aby se v tom městě dával důraz na hromadnou dopravu. O tom se tady teďka bavíme. To je ten problém v tom středním Václavské náměstí bez tramvají, Příkopy bez tramvají. Nesmyslně to bylo zrušené někdy v 70. letech. Nikdo se nemá k tomu, aby tam tu hromadnou dopravu obnovil. Máme se k tomu. Tak, tramvaje budou nová. Prosím opravdu dotazy, jo? Protože čas běží, ale já bych ještě zahrnul okruhy. Já jenom jsem vyšel okolo s kterou myštovníkou, kam jsem zmizela ta věc, že jako měly být vlastně parkování u metra na konci města, aby se nesmířilo do toho města. Kam to vlastně vůbec vyzalo. A jenom jen dodatek, já jsem teď průvodce Prahy, musím se tady projít Karla, odpoledne šestky ve tři. Když se nedostavíte, tady to vyzalo, má normální. Vůbec nejde to tak, jako, že my všichni chodil ty jméno, pěčky tudy. A ty cyklotrasy by tak asi měl být takový věc, co ten plánovat. To tak asi všichni. A ještě Martin Bursík. Děkuji, já jsem Martin Bursík. Se mi dlouho za mě nestalo, že by jako taký zástupce města takhle mě mluvil z duše, a to nemám žádný důvod, vám jako odkudované. Ale mám to, ale chtěl jsem dát, jako já žiju, narodil na starém městě, žiju na malém státě. Řekl bych, že 8 z 10 jsem na kole, a dneska nejsem na kole, protože Karlův most už jsem vzdal. Jedl jsem ho proti předpisům, vždycky jsem upecel ty strážníky velice citlivě, ale minulý týden už jsem teda dost a jenom hloci tam jedním. Ale mám dva podněty. Ten první, jako navrhuje na pana Vodráčku, na to, co vy jste naznačil.
já vlastně jako nevidím důvod, proč by měl mít jako někdo nárok na to, jezdit autem do centra města a tam parkovat, když tam má nějakou firmu, nebo když je poslanec, a nebo když je asistent poslance, a nebo cokoliv. Jakže prostě oddělit rezidenty, a pak je samozřejmě problém ti fiktivní rezidenti, ale tak, jako by ta první čárka, která může být určitou politickou urbánu, by byla, ať je to pro ty lidi, kteří tady bydlí, ale ne pro ty, kteří tady pracují, protože ať tam prostě přijdou pěšky nebo přijedou veřejnou dopravu. A tím se jako významně omezí počet parkovacích míst, bude to strašně politicky těžké. Ale dojde k tomu game changeru, že to je jako nejenom, že se mohou udělat, ale že se částečně ta auta vymístí a vy to chcete udělat. Hledáte v té petrské čtvrti, že bude to udělat nějaká prostě piloční čtvrt, kde se ukáže, že ta kvalita života tady v těch aut je prostě míně, nezabírají veřejně, takže ta kvalita se zlepší. To je jeden podnět, vlastně to jako adresovat těm rezidentům. A polemizovat s tím, že ten, kdo má tady kancelář nebo hotel nebo něco, tak má nárok na parkovací místo. Nemá to. A ten druhý podnět, jestli by vás vypustí. Nedalo by se udělat, že bychom prostě si spolu, jako a ještě s dalšími lidmi, třeba s nějakými messengery, kdy jsou jako fundamentální, projeli to centrum právě na kole. Já to jezdím prakticky denně. A je tady hrozně moc nelogičností, kdyby stačilo prostě označit v protisměru. Takový ty základní si říct ty trasy, kudy se blíží. Protože já to mám najít tak, že někdy na chodní, někdy doma, já to říkám, že to nějak to je. Nejezdím agresivně. Ale vlastně jako chybí to, nenavazuje to a myslím si, že jako by taková jako ten první fine tuning by se dal udělat tak, že se prostě to značení jakoby dotáhne. Taky jsem jako, taky mám radši jako cyklo, stezky než cyklotrasy, protože v ten moment tam začne jezdit moje manželka a moje dcera a další, když to teď tam jezdím jenom já, protože já jediný mám odpohnu. To jsou jakoby dva podněty. Rezidenti mají právo parkovat, ostatní ne, je to trochu radikálně, jak se z toho nemyslím. A to je ten game changer podle mě. A druhá je, jestli by nebylo možné si prostě projet to centrum a pozbírat podněty od lidí, kteří jezdí na kole a ty rádi zvolí. Já bych se dovolil zareagovat na tu první část. O tom parkování, že rezidenti mají právo. O tom se, já neznám detailní situaci tady v centru města a možná to tady vychází tak, že by ty rezidenti mohli parkovat a byl by dostatečný počet míst, pan Rybola to říkal. A když si vezmete Vinohrady, Davice a třeba Letnou, tak tam je ta situace taková, že prostě tam parkujou, ta respektová se tam velká, obsazenost tam 100%, často víc, a parkujou tam jenom rezidenti. A tam ten váš argument, že rezidenti mají právo tam parkovat, vlastně padá, protože ve finále pak už musíme přistoupit k tomu, že omezený počet rezidentů tam má právo parkovat a musí se to nějak finančně regulovat, musí se zvyšovat cena. A že mě vlastně i ten argument, jako rezidenti mají právo parkovat, vlastně ne, přijde... Já to říkám jenom, jako, že to jsou postupné kroky, já hledám je tady nějaké funkční období, jako... Já to pojďme. Takže ve sněmovní, kde bydlím, tak tam parkuje 5 lidí. To já, Jiří Dědeček, jeden právník a ještě další dva, který znám od vidění a ostatní jsou poslanci a další, jo, a novináři a televize, a tak to je výjimka, ta sněmovní, jako v tomto komunikací. Ale prostě ta Praha jedna tady bydlí tak málo lidí, že opravdu by si jako vydechla, kdyby to byli jenom ti, kteří tady skutečně bydlí. A to neplatí pro Prahu 6 a 7. A samozřejmě, že to je tak, že postupně by to mělo prostě nahradit sdílená doprava a je to generační věc, kdy prostě lidi chápou, že mladí lidi chápou, že vlastně auto vlastně jako není ekonomicky výhodný. Jo? A bude mobilita jako služba a prostě během 10 let budeme někde jinde, ale nebo to nějakými postupnými, že já neobhajuji, že každý má nárok na parkovací místo. My jsme měli do klimatického plánu fotografii, pak jsme jí tam nedali, co nekdo. A byla to fotografie zaparkovaných aut. A pak tam bylo jedno místo volné a tam ležel rohlík. Ten rohlík ukazoval cenu parkovacího stání za jeden den. To je dva rohlíky. Motorka je zpět, ten použil toho svého textu. Ale myslím si, že to je samozřejmě ukazuje na to absurdnost. Ale já myslím se zase ukázat, že ne všude to funguje a že samozřejmě prostě na Praze 2 budou ty problémy řešit jinak a budou muset přistoupit k tomu, ale stejně tam to dilema je úplně stejný a budou muset přistoupit k tomu, že prostě části lidem řeknou, já vím, že ten argument podle slýchá každý komunální politik, kdy se blbě parkuje a říká prostě, proč vydáváte víc parkovacích oprávnění, než máte parkovacích míst? No, protože to stojí 1200 korun, to je jednoduchá odpověď, protože se to může dovolit tolik lidí, že to koupí. A pak už musíte vybírat nějaký způsob, jak to regulovat. Jeden způsob je regulovat je cena, a druhý, že prostě řeknete, vy jste 5000 první a vám už to nedáme.
a jako konec. A teď už se k tomu jde jako handlovat na černém trhu. A myslím si, že jako samozřejmě si myslím, že tohle se musí postupně vysvětlovat těm obyvatelům, aby to podporovali. A je to hodně důležitý, ale vlastně ve finále to podle mě stejně dospěje k tomu, že se bude muset jako říct, hele, jako nikdo na to nemáme nárok, protože tam bydlíte, neznamená, že tam můžete parkovat. A jak na ty kurýry by vznikalo mít? I ten Jardán udělal mítní systém, to jistě znáte, tři varianty scénáře, potom vůbec nebyla ani politická retrofon. Ale vlastně, kdyby oni šli do mýta, tak vlastně jako v ten moment je spoplatněná ta cesta a už to není stejně. Mít to není základně. Nikdo není v zákoně. Ale tak, to je možné zavést. Ne. My máme bohužel s vás mi právníka, poplatek, ano, ještě to tady má dotaz Jana. Já jsem tady hlásím, že ten Lovač mě diskriminuje. Dělá chybu, protože já jsem tam jmenuje, že tam má tři otázky na sedmu. Aha. Já jsem chtěla jenom říct, že vlastně tady se bavíme systémově o infrastruktuře, tak a možná by stalo za to občas obrátit ten pohled a dívat se na to, ne na pěší dopravu, ale na lidi, co chodí pěšky a lidi, co jezdí na kole. Prostě z toho úhlu pohledu, protože v civilizovaných městech se člověk cítí tak, že jako ty méně schopné skupiny obyvatel jsou nějak jako respektovaný minimálně nebo dokonce podporovaný. A u nás jako mám takový pocit, že čím má kdo větší sílu, tak tím se více jako prosadí toho prostoru na silnicích. Jo. A začíná to třeba tím, že na přechodech čekám 5 minut, než vůbec uběhne zelená. No, takový. Takže a prostě dvě nohy má každý, to auto nemusí mít každý. A vlastně třeba malí děti, to město pro ně vůbec není, protože prostě oni si ani nedojdou sami za kamarády. Takže jako taková nějaká rovnoprávnost by mohla existovat. Já k tomu jenom řeknu takový hloupý dotaz. Nemůže náhodou, jako třeba zvláště Praha 1 i další Prahy, zvýšit cenu za parkování na těch 3600 korun za rok a k tomu dát zadarmo tramvajinku? Takový hloupý nápad, jenom jestli by to jako... Pardon, to už bylo. To už za pana Dolínka to bylo vlastně. To nevím, jestli rada nebo zastupitelstvo zamítlo, ale to bylo nastalo reálně. Tak a já 2016. Teďka mám k těm rozporům mezi, jako musím říct, že jsem spíš na Twitteru teďka než na Facebooku a tam vždycky někdo dá něco o cyklistice a pod tím je 20 tisíc, jako, no a jak si to představuješ, prostě jak bys si chtěl s tím cykly jezdit a jak se dá i omezit individuální doprava. Tohle to je nějaký vlastně průzkum veřejného mínění z roku 2019, dělaný firmou Focus, pro radnici, automat ho získal na základě zákona 106, jinak vlastně byl tajný teda, a tady se ukazuje, že například v zájmu rychlejší MHD by se měla omezit individuální doprava 65%. Doprava by měla být výrazně regulovaná, jestli to může 70% lidí. Jo? Takže ve skutečnosti vlastně ta podpora je té individuální dopravy daleko menší, než se jako ukazuje v těch médiích nebo něco takového. A s tím teda souvisí vlastně další téma, ale já tady mám ještě ty otázky, já jsem ještě dal to slido a mám tam na něm tři otázky. První a dvě jsou na paní Měničkovou. Jak budete v historickém jádru budovat oddělené cyklostezky? Je jedna otázka. A druhá otázka je, vaše krátkodobé řešení přeplněné MHD je pouze jet mimo špičku a vystoupit o zastávku dříve, co lidé s omezenou schopností pohybu. Ale tam bylo zajímavé, že tam původně ten dotaz, který jsem měl zase vlastně v tom, byl, že 10% přejde do městské dopravy. A co kdyby tě 10% přešlo na tu cyklistickou dopravu, tak vlastně nepotřebujeme ani víc té městské dopravy. Tak já, to je jenom taková poznámka. Bylo to na vás, takže... Ano, ta první, jo, jak v historickém jádru budovat, takže v historickém jádru samozřejmě to není možné, ty uličky jsou úzké, tam je zapotřebí, ale tam to ani není nutné, protože pokud tam jezdí auto, tak jezdí velmi pomalu, jo, tam je 30, ve skutečnosti tam jezdí ještě pomalej, takže v historickém jádru si myslím, že není nutné budovat oddělené cyklostezky, to spíš podél
těch jako frekventovaných tahů, kde je jako nebezpečné jezdit v rychlém provozu, tak tam je zapotřebí vybudovat tu páteřní síť, nadřazenou síť cyklotras. A to je jedna z klíčových staveb, která byla zařazena mezi strategické stavby hlavního města Prahy. A co se týká to řešení nárůstu cestujících, pokud by přešli z auta do veřejné hromadné dopravy, ty kapacitní problémy. Já bych ještě doplnila, jak jste říkal, samozřejmě nejen, že některé cesty mohou být uskutečněny mimo špičku, ale není to univerzální řešení. Taky jsem zapomněla zmínit, ale to mě pak správně doplnil pan radní. Jedna z možností jako krátkodobé řešení může být to prodloužení souprav, tramvajových souprav a rozšíření nástupišť. A pak použití kola jako jízdního prostředku, tak to se samozřejmě netýká důchodců a lidí s omezenou pohyblivostí, ale lidé, co jsou zdraví, aktivní, tak samozřejmě by mohli taky použít kolo na ty kratší vzdálenosti tady po městě. Přijdou třeba do Dejvic a pak tam přesednou na kolo, když je tramvaj plná. Takže to je taky jedna z možností. Ta cyklistická doprava pro ty fyzicky zdatnější. Tak a mám tady... A ještě bych doplnila, jak se tady hovořilo o té individuální, tady paní říkala o té individuální automobilové dopravě. Já souhlasím, že jako pro lidi důchodce a osoby s omezenou pohyblivostí je zapotřebí vytvářet podmínky pro to, aby se mohly pohybovat bezbariérově, jak pěšky, tak ve veřejné hromadné dopravě, aby byla dostatečná kapacita veřejné hromadné dopravy. Ale co vídám trend v zahraničí, ale postupně v České republice, že čím dál tím více důchodců jezdí na takových elektrických trojkolkách. Dokonce jsem viděla jednu paní důchodkyni, která měla holé, dokonce bez nohy a jela prostě na elektrické trojkolce, měla za sebou takový košík a byla nakoupit, takže proto je zapotřebí umožnit vlastně a ty elektrické trojkolky mohou jezdit rychlostí třeba až 25-30 km za hodinu a to vlastně má podobné parametry, jako podobné nároky jako cyklistická doprava, tak pro tyto případy budovat, to je taky další důvod, proč budovat ty bezpečné oddělené cyklostezky, ale samozřejmě, jak jsem říkala, v tom historickém jádru, kde ta auta jezdí velmi pomalu, tam se mohou pohybovat celkem bezpečně i na ulici, na silnici. V takových oblastech, jako třeba v Polabí, kde se hodně jezdí na kole, tak to vlastně vidíte, že ty seniori, který do krámu už by jako pěšky nedošli, tak tam jedou na kole, takhle na řídítkách mají z každé strany jednu tašku a jedou na kole, protože vlastně to je ještě způsob, jak jako, já s váma souhlasím, že to jakoby není pro všechny seniory a že neobstojí argument, pojďme budovat cyklostezky, aby se mohli dopravovat seniori, ale že vlastně to je i jakoby způsob, jak tu mobilitu umožnit jako lidem s nějakým jako omezenýma schopnostma pohybu, může tam mít jako elektrický vozík, může tam mít prostě... A mám tady ještě jeden dotaz na pana radního Rivolu. Prosím, rozveďte, proč cyklistům narostla křídla a proč si myslíte, že to ideologie, jak chcete udělat cyklostezky oddělené v centru Prahy, to už bylo, ale... Cyklostezka, ona tady se nabízí nikoli skutečně na Starém městě, ale na té malé straně, kde se budovat začala a kde si myslím, že napojení třeba směrem do Karlína a do Holešovic by nebylo tak složitý. Přemýšlí se už, že by to skutečně pokračování přes tu kampu mělo na Prahu 5 a Praha 5 už zase má docela pohodlnou možnost vybudovat ty cyklostezky, takže já vždycky říkám, že když bude tato páteřní trasa vlastně hotová, tak pak už takový ty odnože z toho, který by mohli se rozprostírat, bude jednodušší. Jak jsem říkal o té cyklistice, skutečně tak mně se nelíbí, když se něco prosazuje na úkor něčeho jiného. Já si myslím, že každá ta doprava má mít svoje místo. Já jsem si vzpomněl, proto jsem se usmíval, že mě se hrozně líbilo, já když tohle říkám, tak jeden dotyčný mě říkal, a teď budete argumentovat tím, že musíte tady mít i dopravu autem, protože musíte myslet na těhotnou babičku, která si zrovna přivezla piano. Protože my si vždycky, že těhotnou babičky a to, když něco si přivezu, tak on to spojil dohromady. Takže ono opravdu, ale mělo by to být vyvážené. To znamená, já z mýho pohledu neudělám to,
že teď hura a všechno vrhnu prostě na cyklo a všichni půjdeme okamžitě na kola. Já prosazuju opravdu všechno. Já když potřebuji někam dojet, a je to delší, mám smarta, já se vejdu všude. Ale to 10 tisíc, jak tady někde zaznělo, já to mám opravdu to jako pomalu povinnost, každý den to chodím. Takže já to popravdu denodenní ujít 10 tisíc kroků a přitom mám lítačku na celý rok, takže když potřebuji šupnu do tramvaje. Já využívám všechny dopravy. A já si skutečně myslím, že by to mělo být vyvážen. A mě vadí to, že prostě když najednou se něco prosazuje až moc a tlačí se to jakoby na sílu. To je to vysvětlení. Že když by to bylo opravdu v souladu a když by to bylo vzájemně propojené, tak to chápu. A když prostě teď všichni jste hloupí, kdo nevlezete na kolu, tak nemáte šanci vůbec přežít, protože my všichni budeme jezdit na kole. Nebudeme. Bude tady skutečně vždycky ta individuální doprava, hlavně teda ta městská doprava, pro kterou já se to snažím všechno dělat, to je i to omezení té dopravy tady na Praze, na těch obou březích Vltavy, dělám hlavně kvůli tomu grafu, který jsme viděli všichni. Tady skutečně, když se vymete v Karmelický, když si vymete tadyhle Smetovo nábřeží, tady skutečně tam tramvaj jede za těma autama. A stačí se podívat na ten obrázek, který jsme tady měli, tak oni ty kolony tady prostě jsou. A já bych byl hrozně rád, když ubyde 10%, 20%, 30%, tak já si myslím, že ten graf se prostě posune vejš a že opravdu ty tramvaje budou jezdit na čas. Takže pro mě každý ubytek opravdu ty individuální dopravy tady na těch obou březích, tak je dobrý pro nás, pro všechny, protože opravdu ty tramvaje jezdí z jedné strany na druhou a projíždí tou Prahou jedna. A zase strašně nerad jsem, když prostě opravdu třeba byla ta třihodinová polemika zrovna na zastupitelstvu hlavního města Prahy, kdy začínají ty jednotliví zastupitelé prostě nikoliv jednat, jako že jsou zastupitelé hlavního města Prahy, ale že zastupují zrovna tu městskou část, ale z mého pohledu takhle by to být nemělo. Oni skutečně by měli to vidět jako celek tu Prahu. A ne jako to, že mě najednou řeknou, že na Praze 11 uzavřou taky silnice a kdo už jede z Prahy 1, tak bude platit nějaký místní poplatek. Takhle by to přece nemělo vypadat. Já bych, když jsem zastupitel hlavního města Prahy, tak skutečně bych měl to vidět jako celek. A třeba tady jsem zaslech, kde zmizely ty parkoviště u metra. To je přesně ono. Z mýho pohledu, ano, nevyřeší to 300 tisíc aut denně, ale z těch 300 tisíc, když já spočtu dopravu, která je jinak, autobusy jsou jiná tohle, a když skutečně si uvědomím tu individuální dopravu, kdy jedu z Děčína, z Ústí nad Labem, přijedu do Letňan a přijedu tam v 8:30 ráno. Já mám Zdenka Kučeru, což je starosta, který mi říká, hele, tam normálně jezdí kolem dokola. Půl hodiny, hodinu, zjistí, že tam nezaparkují, protože opravdu v 8 už je to narvan tak. Tak říkám, já na to kašlu, já jedu stejně do toho centra, tam vždycky nějaké místo najdu. Kdyby opravdu byl takový luxus, že na každém tomhle vjezdu nebude 700 parkovacích míst, a když tam je 5000 parkovacích míst, ale takovej, že já vylezu z auta, protože lidi jsou svý podstaty vlastně tvorové, když já vlezu do vejtahu a tím vejtahem sjedu na peron metra, tak proč bych zajížděl do Prahy? Ale já nedostanu tu šanci. Já skutečně nemám kam v těch Letňanech ani nikde jinde zaparkovat. Tak si pardon, podle mě mluvíte opravdu jako o finančních, jako absolutních nesmyslech, když se bavíme o takových... To není pravda. To není pravda, protože já jsem... Letňanech bylo 5000 parkovacích míst. To není pravda. Vemte si třeba, já dávám jako příklad třeba Richtářku Plzeň. Richtářka Plzeň je 420 parkovacích míst, to v Plzni je to malý. Ale udělalo se přízemí, kde je komerčně využitý. A to si vydělá na ten parkovací dům. Jo, to znamená, musí to být propojen. Já jsem bývalý developer, takže já nekecám blbost. Mm-hmm. Jo, skutečně to finančně vychází. To znamená, když by bylo opravdu obchodní centrum přízemí a nahoře by byly parkovací domy, tak si to fakt na sebe vydělá. Já mám zářivý příklad. Problém, že nikdo nechce parkovat v parkovacích domech. Že všichni chtějí parkovat ideální parkovací místo. Je u vás před barákem před dveřma, anebo u vás před kanceláří před dveřma. A ne v parkovacím domě, kde jasně, ale vlastně já máte daleko. O těch návštěvách, protože dneska není Praha, že to máte okraj Prahy. Dneska je Praha plus 50 kilometrů, protože těch lidí, kteří fakt se aspoň trošku zbohatli a postavili se za tou Prahou, to je ty, kteří se sjíždějí do práce každý den. A já furt si myslím, že než bych stál z Letňan tadyhle kolonu, protože tam stojí denně kolona, než bych tam stál hodinu, tak opravdu radši vlezu do toho metra. A já v těch Letňanech nemám kde zaparkovat.
Otázka, jestli musíte jít do těch Letňan. To kam bych jel jinak, když jedu? Ne, jestli z domova do Letňan máte jinou volbu než autem. Protože teď třeba bylo takový průzkum, jak se lidi dopravují jako do práce, jestli kolik jich jezdí autem. A je tam úplně krásně vidět, že v okolí Prahy, podél těch tratí, na Český Brod, na Benešov, na Beroun, prostě, tak tam ty lidi jezdí těma vlakama. Ano, to prosazujeme, to bychom byli hrozně rádi. Přijďte na Prahy, do Prahy jedna vlakama, přijďte k tím, čete ne autama. Jo, dobře, tak posilme, ale zase my jsme se bavili s radníma ze Středočeského kraje a zase kdo jim zaplatí ty parkovací domy u těch nádraží. Jo? Ono je to takový spojen nádobí, že je to opravdu... Já na to teď řeknu zle jenom, ne, ale v tom Holandsku tam není parkovací dům, to nádraží na auta, tam je parkovací dům na ty kola. Jo? Několik tisíc kol stojí u toho nádraží. Jo? Jo? A vy jste ještě chtěli... No, prosím. Já se hlásila dřív. Ještě s těmi parkovacími domy nebo u metra Letňany a ta parkovací místa, ono samozřejmě, kdyby se tam postavilo nějaký velký obchodní centrum a pod tím by byly, nebo nad tím to je jedno parkovací místa, tak ano, to by se vyplatilo, ale ve skutečnosti, jak tady byl ten graf, jak ukazovala paní Markéta Brankolová, tak stejně by to bylo málo, protože z toho směru po té D8 se přijíždí desítky tisíc aut denně. Ale jak tady zaznělo, důležité je jako tato auta, protože tam vede i ta trať železniční z Ústí. Proč ty lidi, co jedou z Ústí, nenasednou, jako nejedou k nejbližší zastávce nebo v té oblasti v severních Čechách nebo středních Čechách, nejedou na středočeské nádraží, nezaparkují tam a potom budou pokračovat vlakem. Proč by Praha měla tady za svoje peníze budovat parkovací místa v Letňanech a zabírat vlastně u metra? A tam je logické, tam by měla být nejlépe bytová zástavba, služby a tak dále, a ne parkování pro okolí, pro Středočechy. A druhá věc je, že vlastně tady zaznělo, že i v tom Holandsku a v těchto zemích tam lidé, tam není tolik parkovacích míst pro auta, ale pro kola. Teď nedávno byla zprovozněna nová cyklostezka v Klánovicích ke Klánovickému nádraží a tam je dokonce úschovna kol, jsou tam boxy pro kola, takže ten trend pro to nejbližší okolí by mělo být, aby ty lidé z těch vesnic, aby se tam vybudovali cyklostezky, aby tam mohli nechat to kolo a pak pokračovat metrem pro ty vzdálenější, aby mohli jezdit, aby zastavili na zastávce u nějakého středočeského nádraží. A protože na rozdíl od Prahy Středočeský kraj může na to získat peníze z evropských fondů. My to musíme platit z vlastních peněz, ale my jsme nedávno schvalovali projekty operačního programu Doprava a tam vlastně ty středočeské obce dostávají peníze z evropských fondů na to, aby budovali P+R na zastávkách u železniční tratě. Takže tohle by mělo být vlastně prioritou, ať nezajíždí až do Prahy. Praha tady nemá vlastně kapacitu, aby budovala desítky tisíc parkovacích míst na svém území, i kdyby to mělo být na okraji, ale ať se to buduje ideálně na těch zastávkách ve Středočeském kraji, nebo ať se tam budou místa pro kola. Tak já tady mám ještě v chatu jednu otázku a já ji odložím, protože ta je taková trošku sporná, když tak ji necháme nakonec. A rád bych se teďka vrátil vlastně, jak omezovat vjezd aut do Prahy. Tadyhle vidíme fotografii, teda mapu Bruselu a tohle není teda ten Brusel, kde je třicítka. Ta třicítka je v tom širším, mě to neukazuje, ale v tom širším centru Bruselu vlastně tím druhým okruhem vymezená, ale tam je opravdu jaksi rychlost 30 defaultně a pouze na vybraných silnicích je povolena zvýšená rychlost, což je vlastně věc, která tady prosazuje velmi nešťastným způsobem, teda podle mě poslední generace a bohužel jsou jaksi tím pádem sice mají jistou publicitu asi větší než tady my na naší besedě, ale myslím si, že vlastně dělají takovou docela medvědní službu. V tom Bruselu, ano, v centru města je 70, tady na tom okruhu, ale ten celý tenhle ten okruh je podzemí.
To jsou tunely, které jdou vlastně jenom občas vykouknout ven a opravdu tam žádný chodci nejsou. A jinak je tam 30 a ty auta tam plus minus těch 30 jezdí opravdu. I ten městský autobus jede z letiště, tak v centru prostě jede 30, no možná 35, ale oni opravdu to zavedli a taky to tam vymahali. A druhá věc je teda vlastně další možnost omezení vjezdu. Je teda různé to mýto, tady jsme se bavili, emisní zóny. V naší legislativě emisní zóny, vlastně nízkoemisní zóny, jsou už, myslím, 12 let, nebo ještě dokonce díl. Do dneška není jediná nízkoemisní zóna v žádné městě České republiky. A zrovna tak vlastně není nikde zavedeno mýto, protože asi nemáme legislativu. Praha teda musí tady popíchnout, Praha má vlastně teda, může navrhovat zákony, proč už dávno vlastně takovýhle zákon, který by dovedl vybírat mýto za vjezd do centra Prahy. Za mě osobně by stačilo, bohatě si myslím, můj odhad je, že by stačilo vybírat tamhle na rohu Malostranského náměstí a tadyhle v tom tunelu, který máme tadyhle za náma, ten průjezd tramvají, tak by stačilo vybírat za ten den těch 200 korun automatickým systémem a hned bychom viděli, jak by se ta doprava jako změnila. Ukázalo to nakonec, že když tady se dělá rekonstrukce tramvají, dělá se malá strana, byla zavřená asi 2 měsíce, tak žádný kolaps dopravy nebyl. Kromě toho teda tady máme nějaká omezení, které tady jsou. Například tady je průjezd vozidel 2,2 metru. Zrovna tak je to přes Legii a podobně. Nikdo v životě se neviděl, že by to kdokoliv kontroloval, kdokoliv vymáhal. Není to samoučelné nařízení, je to proto, aby tam ty tramvaje projeli, aby to myslí, že dá se s tím něco dělat. Je to skoro zase na vás, na Praze jedno nejvíc tady. Chcete omezovat průjezd rozměrem? No to tady je. Tady vy taky máte 2,2 metru. No jasně, to je tady docela často. Ale já bych spíš, jak jste říkal, ten omezení toho průjezdu, vybírat ty 200, to je právě to, co je připraven. No, to je to, co by, když to dobře dopadne, tak by to mělo být od začátku příštího roku. Byl tady nápad pana Scheinera, s kterým Praha 1 moc nesouhlasila, a to je skutečně zákaz vjezdu. Takže by se striktně uzavřely ty dvě trasy. Pak tam bylo další návrh, že tam bude dodatková cedule, kde by byl povolen vjezd zásobování. Dneska to zásobování natolik zvláštně vysvětlen, že když tam dáte tuto tabulku, tak já vždycky tvrdím, kromě letadla a tanku, tam může úplně každý. Protože vy tam máte definici, že zásobování se stanete, když tam hledáte ubytování. Takže třeba v tato cedule je v Perlovce, já jsem tam měl další jednu z akcí radních na ulici, a opravdu z 20 lidí, co jsme tam jako chytli městskou policii, co zastavila, tak skutečně 18 se jich přihlásilo k tomu, že jsou zásobováni. Ty dva chudáci, kteří dostali pokutu, tak jeden byl odnikat ze Zlína, jeden byl z Pardubic. Tím to netušili. A přiznali se, že vjeli špatně do zákazu vjezdu. Jinak každý, kdo tady prostě má auto, je zásobování, protože opravdu ta definice je naprosto divná. Takže my jsme zvolili jiný způsob a to je opravdu ten způsob, že máte možnost výběru. To znamená opravdu, když chci já jet s Karmelickou ulicí, tak buď si zaplatím 200, anebo pojedu tou Blankou. A ono podle toho měření, tak když jedete Blankou a když jedete třeba od tanku a jedete na náměstí Republiky třeba do Paládia, tak rozdíl je 3 až 7 minut. Tak já tvrdím, že jestli ty 3 minuty vám stojí za těch 200 pokochat se Pražským hradem, tak si to zaplaťte, ono vás to příště přejde. Protože si to děláte často, tak ono se to trošku do té peněženky vleze. Těch 200 je zatím jako návrh a je to maximální poplatek, protože skutečně mýto v české legislativě zatím není, ale je tam místní poplatek, ovšem právě v té maximální výši 200.
Takže já si myslím, že on dneska už těch 200, už člověk o tom přemýšlí, protože kdyby se to třeba dalo na 50 korun na stovku, tak každý řekne kašlu na to, to je peníze, který opravdu dneska stojí dvoje noviny, už stojí 50 korun. Takže to je ten návrh, který je dneska, mělo by to být podle toho návrhu, který jsme dávali dohromady s panem prvním náměstkem Hřibem, mělo by to být tak, že by to měl být samozřejmě automatizovaný systém, to znamená žádná závora, která by se vyklápila, ale opravdu velký cedule, vyjíždíte do spoplatněného území. Na malé straně by to mělo být od újezda Karmelickou ulicí až po tržiště. Dělali jsme to kvůli tomu, že to má být vlastně ten pilotní projekt a chceme si to ošat, co to vlastně by udělalo, jaký nástrahy ještě nás čekají. A tady na té straně je to Smetanovo nábřeží, ulice Divadelní a je to až do Poplatnerskou, to znamená Platnerska, tam to končí. A je to skutečně systémem tím, že by byl kamerový systém, který by byl napojený na vlastně databázi vydaných parkovacích povolení, jak rezidentů, tak abonentů. A byl by tam ještě speciálně režim pro nemocnici pod Petřínem, kde opravdu by člověk, kde by byl automat, člověk by tam nahlásil tu svoji SPZ-ku. To znamená, že protože když už jedu do nemocnice, tak přece bych neměl platit nějaký průjezd, protože skutečně nejsem tranzitem, ale hledám tam, že tam prostě potřebuji do toho území. Je to návrh ještě počítá s určitou permanentkou, to znamená čtvrtletní, měsíční, čtvrtletní a roční. Jinak se mi ještě ptají, jakým způsobem by to bylo oddělené. Na tom to zase návrh je, že by to bylo dělené ty finance úplně stejně, jako je třeba dělení parkování, kdy je to tak, že se odečtou náklady a potom to jde rovným dílem mezi magistrát a městskou část. Ono zase těch peněz to tolik nedělá a nikdo to nedělá kvůli penězům, že bychom z toho měli radost, že městská část si něco přivydělá. Skutečně je to tak, že ono i to něco, ten provoz bude stát. A pro nás je skutečně důležitý omezit tu dopravu už kvůli tomu, aby se nám tedy líp na Praze jedna líp žilo, ale hlavně kvůli tomu, aby skutečně se zlepšila ta městská hromadná doprava, protože ty kolony tady na obou těch stranách jsou docela značné. Takže to je takový to úvodní a potom už ty jednotlivé technické záležitosti, ty už se postupně dořešují, protože kdo má největší obavu, je Praha 2 a to je, aby se jim nestalo to, že vlastně dneska Věčná ulice je vlastně pomalu nejsložitější ulicí tady v centru města, která vypadá, že už je naplněná do 100%. A skutečně tam je panická obava z toho, že i malý přesun vlastně té dopravy do ulici Ječní by mohla na Praze 2 způsobit kolaps. Takže já jsem se i dohodl s Tomášem Halovou, radním Prahy 2, že se společně pokusíme dovymyslet, jak pomoct Praze 2, kdyby náhodou skutečně tam ta doprava narostla, co s tou Ječnou ulicí, protože to je jediný takový opravdu jakoby sporný bod celý ty akce. Samozřejmě, že ty značky, že by to bylo překlápěcí, to znamená, kdykoliv by se cokoliv stalo na magistrál nebo v Blance, tak by muselo být automaticky spadnutí systému, to znamená, že by ten průjezd musel být automaticky vypnutý, aby mohli lidi vlastně náhradně tam, kam jeli. Takže to je asi z toho systému, jestli máte na tohle někdo nějaký dotazy, tak... Já bych se vrátil z toho původního, jsem tady chvastnou toho s právníkem Kolbošky. Takové způsoby, jak jste eliminovali si B, tak základ vědění do určitých oblastí. Překvapivě Segway byl braný úplně jinak na škola koloběžky, byl podle úplně jiného zákona. Segway se bral jako pochozí prostředek, jo? Úplně divotvorně. To nevadí, definujeme to, jak se spíš se dal ten legislativní princip. Když si máte tak dobrýho právníka, okamžitě jsem s ním a jdu do toho. Tak, když jsme domluvený, já teda to... Já bych ještě dal poslední poznámku. Zásobování jsem chtěl, to je také vyřešeno ve spoustě a těch městech všude kolem, a dokonce je ze komunismu to tady bylo, zásobování v tomto určitou hodinu. A tím je vyřešeno všechno a mimo tuto hodinu už nesmí prostě nikdo žádným autem, když to bude se pěšky, poká v pořádku. A dokonce i v úvozovkách zanedbané jižní Itálie to dodržují tak, že normálně zásobování musí být
úplně na kraji nějaké historické zóny. Na paletě, celé zátování pro hodno. Dva borce, bílý košilík, téměř smoking. A stovky metrů, asi půl kilometru jsem je sledoval, já už jsem měl čas a rodina už mě pozoroval, tak jsme museli běžet, ale normálně v plus 40 ve stínu, na sluníčku, na paletáku, komplet zásobování. Nikdo neřekl ani poprvé. Tohle chci samozřejmě docílit na pěších zónách, ale těžko můžete vykazovat z normální ulice někoho, že tam jede, že? To znamená, pěší zóny jsou jasné. Dneska těch výjimek je 876, který mají vjezdu do pěší zóny, tak tam to chci skutečně zase striktně omezit a udělat zase celkovou revizi. Kdo skutečně má tu potřebu tam vyjíždět, tak kdo nevyjíždět. Ale jenom jsem chtěl poznámku, že my jsme opravdu dali jako podmínku Prahy 1, že budeme prosazovat, budeme za spoplatnění vjezdu, uděláme proto všechno možné, ale pouze v tom případě, když ve stejném termínu spuštění celého toho cíle tyhle akce bude zároveň spuštění i akce změna parkovacího systému. To znamená skutečně to, že modrá zóna je pro rezidenta a pro nikoho jiného. Dneska vemte si, že vy tady máte různý ty systémy, parkují v klidu, já nevím co všechno, kdy skutečně si každý může zaparkovat na modrý zóně a zaplatit si. To je špatně. Já s váma souhlasím. Já teda, jestli můžu, tak dám jenom ten podnět, který jsem chtěl až na závěr, jenom z toho dobro. Já sám jsem přijel autem. Já používám auto, zcela otevřeně to tady říkám, protože to Praha je dělaná na automobilovou dopravu. Pro mě je to levnější a rychlejší než jakýkoliv jiný způsob. A to chci chodit pěšky a jezdit na kole, ale prostě ta Praha mi to neumožňuje. Na kole mě se střelí, a pěšky prostě přes všechny ty semafory ani nedojdu. No. Opravdu spálil jsem si z kanceláře z Karlína, jsem udělal ty rychlou otu. Ani MHD není rychlejší z Karlína sem. Výrazně rychlejší auto. Za 15 minut skutečně Google Maps nekecali, když to MHD by tady byla asi za můj násobek cyklo a pěšky ani obvodu. Takže ten údobnět je, jestli se na to nedíváme na celé jako trochu špatně. Tady jedna značka, tady druhá značka, tady jeden tramvajový vůz navíc, tady jedna, jestli byste to totiž částečně všichni tři řekli, nebo čtyři, slovo územní plánování jste poprvé použil, tedy slovo infrastruktura poprvé plně využívá a nějaké mediální diskuze, nebo nějaká společenská diskuze pomocí médií a tak dále, tak to se vám odrážka. A jestli právě si nemáme říct, ale tak chceme, aby to město bylo lidi, anebo jestli tady chceme turistický Disneyland, automobilový ráj, a já nevím, co všechno, přijde to tomu zpět. Takže říct třeba Praha 1 byla docela živá, před 30 lety, na začátku 90. let, tady ještě dokonce bydleli lidi. Když jsme si to prošli, když byl covid, tak všechna okna zasmoukla. Tady už lidi úplně zmizeli, takže to územní plánování prostě zrušit Airbnb, omezit ubytování, turistické ubytování. Jinak zase ty budovy, které jsou tady, zase udělat jako bydlení pro lidi a tak dále. Na to máme stavební předpis, to je hrozně jednoduché. V Rakousku, když kupujete byt, tak máte přesně dedikováno. Jestli v něm můžeme pouze bydlet, jestli ho můžete i pronajímat, anebo jestli ho naopak třeba v nějakých lokalitách jenom musíte pronajímat a dokonce tam nemůžete ani bydlet. Jo, takže jako stavební předpisy k tomu máme. Airbnb si myslím, že se dalo, když by někdo měl odvahu zrušit prostředním prstu, že to je černota sama o sobě a tak dále. Takže tady tohle, kdyby se povedlo, ta infrastruktura, to je to, co jsem říkal, že kdyby já bych to spíš udělal tak, že bych udělal opravdu analýzu, ale spíš než nějaké mazání nějakých parkovacích míst, bych lidem začal vysvětlovat japonský parkovací model, kup si aut, kolik chce, ale zaparkuj si to na svém privátním území. Nebo sám takhle, sám se postarej o ty své parkovky a sám se, je to tvůj pamětek, tak se o ně sám postarej, jsi sám zodpovědný. Já se omlouvám, my bychom měli v podstatě za dvě minuty skončit. Ještě chci krátce říct tadyhle poslední, což je... Můžu krátce reagovat na to mýto, jenom, že si myslím, že to vlastně bude jako krásný sledovat, takhle, nebo tady místní poplatek, bude krásný sledovat jako tu cestu, která povede podle mě dost možná i k tomu, že se to celý vlastně hrozně vykostí a nebude to fungovat. Teď máme nějaký návrh, Prahy, návrh, který je na magistrátu, chce to Praha 1, která se tomu dala memorandum,
A byla k tomu velká debata na zastupitelstvu a tam se dospělo k tomu, že je potřeba, nebo ne, že bych to chtělo jako souhlas dalších městských částí. Dvojky, pětky, sedmičky, šestky, osmičky. Osmičky, která tam má jako... A myslím si, že schádět souhlasný stanovisko těchto městských částí bude složité minimálně v tom, že budou říkat, a co naše rezidenti se smí chovat, nebudou chtít. A myslím, že to je jako taková jenom jako drobný poznatek, že to ukazuje i na tu složitost toho vládnutí, což je problém jako v Prahy. A je to vidět, ta hrozná roztříštěnost toho města na ty městské části, na ty jednotlivé jako miniaturní celky. Máme tady 57 městských částí a každý radní nebo každý zastupitel, který se když setkal s někým ze zahraničí, řekne, no oni z toho byli hrozně překvapení, jak tady můžete vládnout. No vlastně nemůžeme. A myslím, že tohle to může být do budoucna jako krásná ukázka toho, jak to vlastně může být problematický. Protože místo toho, aby se tady je prostě magistrát jednou centrální městskou částí, což by byla jednička, dvojka, část pětky, část další, která by řekla, hej, to problém, tak zvládneme i ty negativní dopady. Tak to tady řešíme napříč hromadou politiků. A to bude podle mě taky jeden z důvodů, proč to dost možná skončí špatně. A já samozřejmě hrozně faním tomu, aby se něco s tím udělalo. Já chci zase jenom dvě věty, kdy budu reagovat. Airbnb z mýho pohledu pro mě je to zlo. Protože když tady nebudeme mít ožralý Anglány, kteří se přišli rozloučit se Svobodou, nebudou jezdit ožralý na koloběžkách. My tady potřebujeme bohatý turisty, který večer jde na luxusní večeři a druhý den jde do divadla nebo na koncert. A ty se prochází noční Prahou a nejezdí mi tady a nedělají závody na koloběžkách. Neřvou mě v Dlouhý, neřvou mě dneska v Michelský a není ten bordel v celý Praze, jaký je. To znamená, z mýho pohledu skutečně největší zlo celý Prahy dneska je Airbnb. Já ještě mám to poslední téma, který bych aspoň krátce vzal. Vzal jsem tady vlastně pana redaktora jako asi několik článků. Pravidla parkování jsou dobrovolná, přiznává Praha, bez pomoci vlády systém nevyřeší. Průzkum legálnosti, to znamená zaplacení poplatku za parkování u obecního domu, já to teďka ty autíčka nemůžu spočítat, ale... Vychází to tak, že u toho obecního domu, jestli se pamatuju, tak jsou to asi 4 z 10, jestli jsem pletu. No, u toho zbytku je to snad 6 z 10, 5 z 10, takže se bavíme o nějakých 30-60%. A já bych to jenom řekl, to vlastně ukazuje, tohle ukazuje, kolik lidí neplatí za parkování v ulici. To znamená, že máte modrou nebo fialovou zónu tady v centru města, u obecního domu třeba. Kolik lidí tam stojí neoprávněně? To znamená, že tam přijedou, nezaplatí za parkování a odjedou. A já jsem se na tom snažil ukázat, že vlastně jako ten tady v Česku je jako nějaký systém, který je hrozně složitý a že těm lidem se vlastně vyplácí neplatit to parkování, že je prostě pro ně finančně výhodný. A jako jsou samozřejmě k tomu potřeba nějaké změny, které by bylo jako legislativní, které by to pomáhaly líp vymáhat, jako líp to změnit. A mě na to vlastně mrzí to, že to bylo téma, který jsme nějak zvedli a myslím, že mělo i ohlas u části politiků. Politici se s tím snaží něco dělat. Ale upřímně, já bych jako tohohle téma trochu čekal, že to třeba na zastupitelství se to zvedne a bude to větší téma. Kdyby si prostě politici řekli, hele, podívejte se na to, tady polovina aut v centru města prostě neplatí a nám to jako jedno, my to nebudeme řešit. Když to porovnám s tím, jak se řešila to, že se chtěli zavádět trvalé autobusové pruhy, kvůli čemu se vedla prostě kulturní válka jako 4-5 hodin na zastupitelstvu, někdy 2 roky zpátky. Tak si myslím, že to je taky odrazem té jako veřejné debaty a toho, co ať už my jako občané nebo jako veřejnost chceme po svých jako volených zástupcích, anebo jak ti volení zástupci o tom vlastně mluví. Že si myslím, že tohle to je vlastně jako zásadní problém, žádná změna parkovacího systému nebude fungovat do té doby, dokud se nevyřeší tohleto. A jako nemám úplně pocit z toho, že by se na, jako na magistrátu se k tomu byla nějaká jedna schůzka, řeší se to tam. A nemám úplně pocit, že by to byla priorita číslo jedna tom, co by se řešit mělo. Přitom si myslím, že by to mnoho, nebo minimálně část těch problémů, který město má, vyřešil. Chybí vám tam dvě ulice, a to je Dlouhá a Rytířská. To jsou ty dvě ulice, kam se hodí na snídaní. Ale s prominutím, zkusil jste si zjistit, kolik zastupitelů je z Prahy 1? 2 nebo 3 z těch 67? Ne, nemám to v hlavě. Ty ostatní nezajímají.
Na Praze 11, 12, 18, nezajímá, co se děje na Praze 1. No ale to parkování, to vymáhání, vlastně toho parkování se obávám. Vymáhání je vlastně vlastně stejné na všech těch městských částech, které se to týká. Já jsem to celé Prahy, samozřejmě na té jedničce to je jako víc vidět, protože prostě tady chce víc lidí parkovat. A očivně tady chce parkovat víc lidí zdarma, což ty lidi vlastně z velké části dělají. Ale ten problém je jako přenositelný na celou Prahu. Samozřejmě v nějakých rezidenčních částech je to méně, protože tam třeba není tak lukrativní, ale ve všech částech, kde mají ten, jako kde fungují zóny bacinního stání, tak to někde ten problém je. Mně připadá, že na Praze jedna má totiž každý parkující svýho právníka. Ono, ale když si tady člověk přečte článek, tak vlastně stačí, to, že je to správní řízení, to znamená, že stačí to nějak tak jako pozdržet, že uplyne ten jeden rok a je to. Takže člověk, když dostane ten doporučený dopis, teď už má datovou schránku, že jsem 1. května parkoval u matky, kde jsem jí vezmu město na Praze 4, no tak to zaplatím ty peníze, jako nediskutuju o tom, ale zřejmě jako jsem výjimka, když asi ne úplně. Ale nebude to problém taky třeba, když bude tady ten průvěst, tak vymáhání stejně nezaplatí správní řízení, proběhne rok, a nedostanete ty peníze. Teď je do třetího čtení úpravy zákona silniční dopravy a tam je hodně změn, jo, který by nám mohly pomoct. Myslím, že těch změn není tolik, aby se vyřešil ten základní problém, že se má jak řešit ta část, která bude jakože o té kumulaci toho problému, ale myslím si, že to zdaleka, i co jsem se bavil s odborníky, není tak, že by to ten nový silniční zákon to měl jako vyřešit. Mně se třeba hrozně líbí ten nápad, který teď přišel z magistrátu, a to je zkusit, tuším, že je to francouzský systém, kdy vlastně já, když se neozvu na pokutu, tak okamžitě je splatná. Když se ozvu na pokutu, že s ní nesouhlasím, tak musím zaplatit určitou část peněz jako prostě dopředu, a pak, když samozřejmě to vyhádám, tak je to v pořádku, oni mi to vrátí. Jo, to znamená, že já platím vlastně jakousi kauci, že se s tím musím zabývat. To mi se hrozně líbí, protože to by si ty lidi okamžitě dali pozor. Jo. Ale takhle, když prostě někdo přijde, přinese 20 pokut a řekne, uděláte mi součtou pokutu za 1500. Má to parkování za celý měsíc a 1500 za měsíc, prostě to je nic, že jo. Pro ty lidi, kteří jezdí na ten obě, na tu snídaní do té dlouhé. No a proč teda s tím nejde nic dělat? Proč nejde nastavit ten systém jakoby jinak, aby ten člověk neměl za měsíc, za 20 pokut za parkování? Proč za to nemá stržený body třeba? Body nejsou v rámci parkování. To už se dostáváme hrozně daleko. Já myslím, že to hrozný detaily, ale vlastně si myslím, že jako důležité je u toho, že si myslím, že to nemá ani ten jako ohlas u té veřejnosti, což je ten podle mě problém jako zásadní, že tak veřejnost taky může nějak ovlivňovat to, jak se rozhodují politici, co tlačí, co je pro ně zásadní. A pokud tohle to vnímáme jako vlastně si myslím, že ta politická debata je odrazem i té jako veřejné debaty. Já se velmi často se mi stává, že mi moji kamarádi říkají, že prostě jako nesnáším auto, že jsem bojovník proti autům. A přitom jako jediné, co já si myslím, že vysvětlovat je, že chci méně aut, aby lidi mohli autama líp jezdit, když to zjednoduším. A vlastně to, že tady dostáváme do nějaké kulturní války, ve který se jako lidé podle mě bojí jako jakkoliv dotknout auta, to je jako kdyby se někomu urazili matku, tak se vlastně jako dostáváme do takové jako spirály toho, že se problémy, které by, jako což by se třeba tady tohle by nejvíc ze všeho pomohlo řidičům. Nejvíc ze všeho by to pomohlo řidičům. A se to vlastně neřeší, protože to nějakým způsobem jako se dotýká těch aut a lidi mohli říkat, jo, vy chcete omezovat auta, do toho já se radši nepouštím. A to si myslím, že vlastně jako je ten problém té veřejné debaty. Jo, tak. No. Je to jenom Evropě. To je docela taky potřebný z té dopravní strategie. Myslím, že 1980. Oni mají výzkum z Německa, kde se vlastně ptali lidi, co chtějí, kolik lidí reálně potřebuje to auto na jednu do práce. A vlastně zjistili, že většina to proto dojíždění nepotřebuje. Ale když se zeptali, chcete parkování nebo chcete infrastrukturu pro sobě městní autovou dopravu, tak říkali ano. Pak to samé ty otázky dávali generálního politiku. Zjistili, že jako objektivně politici a novináři jsou dvě skupiny profese, který to auto ke svým výkonu povolání potřebuje. Není jiné to jako jen. A potom při těch debatách a těch článcích potom píšou, že opravdu jako vysoké městní autová doprava je to number one, rovná se doprava. Já jsem se kolikrát snažil redaktorů České televize, jsme tady dělali den bez aut, dopravu vlastně přejmenovali,
tak oni vždycky nám říkali, Praha nebo magistrát uzavře tu ulici pro dopravu. A já jsem jim vysvětloval, jak uzavřet pro dopravu. Pěší doprava tam je, cyklodoprava tam je, tramvaje tam jezdí. To jsou vše, tam ta doprava je, to není dobře návazí pro dopravu. Ale jako jenom jsme na jeden den tam nedali tu vysokém stupu. Jeden dopravní, ale pro ty novináře, oni už o tom mluví. Jakože jo, nejsou tam auta, to znamená, není tam doprava. Všechno ostatní jako mě nevyslí. Příklady od policie je to samý, jako pro policie doprava rovná se jenom ty auta. No, když novináři mluví o rozvoji této země, tak první co řeknou, kolik jsme postavili dálnic, ale to je přesně to, co nám tady do těch měs. Ty auta přivání, ty dálnice, když ročně jde desítku, osmičku, další pruhy, tak zase tady budeme řešit parkování na měli. Nebude to v rozpočtu řesel, jo. Přehodí to na ten problém na městě. Ale ty novináři potom vůbec takhle jako ne, nemluví, jak policie taky. Pan Jovo tady řekl, že vlastně auto, že každá rodina má právo na jedno auto. Ale když dám příklad, budu mít dvě rodiny. Jedna prostě bude chtít vzniknout. A jedna se bude chtít chovat jako klimaticky odpovědně, nebude chtít dát tady kresky, bude se český opravě, bude chtít zimná kola. Tak co to město, jak se tím městu? Za 12 let si můžou koupit parkování pro ulici, pro to auto. Ale pokud ta rodina s těma koloma, nebude mít pro nějaký sklep, což často jako není těm bytům, tak nevíte, v té modlí čáře prostě, vy si tam nemůžete. Já jsem třeba zkoušel, naládím si, já vám zaplatím ty peníze jako v auto a přijdu všichni v tom bráku a nechám tam prostě jeden cyklopost na 12 kolot. Ale to není možné. Takže možná. Ne, právě nám řekli, že to není možné. Tak udělejte auto, které bude mít cyklopost na kolbě. Jo, Ale parkování pro kola to po mně město nechce. Řeší to samozřejmě RFO, pro SNT, třeba tu kolárnu tam postavili, tyhle ty vynicety, protože ten trh to chce, jo, na hlučující taky. Proč to tady necháme v nicerům? Proč jako direktně necháme, budeš stavit místa pro parkování za těžké peníze? Já když dám parcelu někde mimo parkovou zástavu, tak mě taky jako stát říká ve vyhlášce na jednu parcelu, kde parkovací místa. Proč tohle to jako, tohle je nevyvážené, jak jste tady říkal, že jako, ať je to stejný, než je to vážený, to je to nemohli, tak ale my jsme strašně výhledný, tak to o tom mluvou dopravu. A tady možná jako všechny vypročil, proč si tyhle tu studii z toho obrovské. Vlastně tam se zodpoví, proč tady byla je na straně, jak je na straně. A to je přesně, co jsem říkal, skutečně musí se to vyvažovat, protože každý má právo, když to řeknu špatně, na život. Já nechci jedno proti druhému. Já si myslím, že tady mají být kola, že tady mají být občas i auta, protože občas to člověk opravdu potřebuje. Já třeba samozřejmě za sebe bych prosazoval hlavně to pěší, protože mě to nejvíc baví. Ale i to pěší musí být v určitým ranku. To znamená, já skutečně, a to vyvážit to, aby opravdu jste nebyl nařčený z toho, že prosazujete něco, je šílen, protože každý chce to něco. A všichni vám s proměnutím nadávají, takže když se podíváte na některými, já dělám něco, co si myslím za to, že mě někdo poklepe na rameno a mám tam tolik nadávek, co jsem si to zase vymyslel. Já si myslím, že to je za trest tyhle úlohy prostě takovýhle. Ale prostě já se fakt budu snažit to vyvážit vždycky tak. A třeba tohle, to, co jste mi řekl, já bych to okamžitě prosazoval, proč by to nebylo možné domluvit se a opravdu, když přijde parta lidí, proč by jsme nevymysleli nějaký určitý úsek, který by si chtěli pronajmout, proč ne, tak si za 1200 pronajmout jedno parkovací místo a opravdu jsi tam svůj cyklostojan, proč ne, zní to logicky. A já vždycky říkám to, co zní logicky, tak by se mělo nějak udělat. Já bych se dovolil ještě, já v tomhle vlastně souhlasím a myslím si, že se musí jako najít to téma, kde se to té společnosti dokáže jako vysvětlit. A jak jsem to zmínil na začátku, já si opravdu myslím, že to parkování je opravdu téma, kde se to vysvětlit dá. I jako to, že buď budete parkovat jako levně a špatně,
nebo dobře a dráž, nemusíte na draze, ale dráž. A myslím si, že pokud se dokáže jako tohle nějakým způsobem vysvětlit a nějakým jako předat ta mesiční společnosti, tak budou tlačit i na ty politiky, aby to řešili a může to otevřít cestu i k řešení jako dalším věcem. A souhlasím s tím, že jako, já nevím, jestli se někdo viděl debatu prostě Jan Kuna versus pražští politici o pražských parkovacích minimech, což vlastně byla debata o tom, že by se mělo stavit jako nové baráky, které nebudou mít prostě obří podzemní parkoviště a vedle se to ve stylu, a kde ti lidé budou parkovat, seberete parkovací místa těm lidem, co už tady bydlí, a to je špatně. A právě proto si myslím, že to je téma, kde se jako dokáže krásně vysvětlit, jako kudy vede ta cesta. Máme tady zahraniční zkušenosti, my nemusíme nic vymýšlet, máme tady zahraniční cesty, jak se má jít, jako víme, jenom k tomu podle mě musí jako politici přesvědčit společnost přesvědčit politiky a dojít k tomu. No. A nebo ano, samozřejmě novináři v tom hrajou taky nějakou roli a tak to už se můžeme bavit o nějaké jako širší debatě, proč média k tomu přistupují jednoduchých narrativech, proč jedou po clickbaitech, to prostě to je samozřejmě za všem hrajete finance a jako kolik lidí je ochotno platit za média. Jakože je to samozřejmě na širokou debatu, ale myslím si, že pokud se dokáže vysvětlit, jako jak zlepšit v Praze parkování lidem, tak už se pak dokáže vysvětlit téměř všechno. No, protože já jenom ještě řeknu tu poznámku. Vemte si, že skutečně já jsem se ptal těch půjčoven, když vy ve světě vlastně platíte za každý kolo, každou koloběžku, platíte určitý poplatek, protože vlastně využíváte veřejný prostor. A oni řekli, my s tím nemáme problém to udělat tady. A on to zatím po nás nikdo nechtěl. Takže oni jsou připraveni za to. A pak já tomu rezidentovi vysvětlím. Já mu řeknu, helejte, dělá mi místo, skutečně tam 10 koloběžek, je to za to 1 euro měsíčně za jeden ten, za jednu potvoru. A ono to vychází dokonce dráž, než by, když by tam měli to auto, ale už to dokážu vysvětlit. Oni to nezabírají zadarmo. Jo? Oni to zabírají normálně za poplatek. Ale tohle dělají všude ve světě. Všude ve světě jsou zvyklí prostě za jedno kolo nebo koloběžku platit. Za brání veřejného prostoru. Tak tady ne, tady to zatím nikdo po nich nechtěl. A nebo jim to opět zakážou. Si myslím, že úplně nejlepší. Jasně, ale vy tady máte skutečně haldu lidí, kteří to využívají. A kteří to prosazují. To znamená to zase, mělo by to být vyvážené. To znamená, mělo by to být, že vy to umožníte, vy zakážete kola a koloběžky, jo, a oni, když zakážete koloběžky. Koloběžky, sdílené elektrokoloběžky, pardon, já definuju pouze zakázat sdílené elektrokoloběžky. Tak vy spáhnou z toho motory a budou z toho koloběžky. Oni jsou tak chytrý, oni okamžitě něco vymyslí, jo. Oni okamžitě najdou cestičku. Tam byl ten princip, aby se pohybovali vlastní silou. Já si myslím, že třeba v Amsterdamu mám pocit, že dokonce ani elektrokola, já nevíte, jak je to tam přesně. Já mám pocit, že tam mají jenom obyčejná kola. No a teď vám řeknou právě ty starší lidi, tak počkejte, vy nás vyřazujete z dopravy. My používáme elektrokola, já na to neušlápnu to normální kolo. A co si to dovolujete? Jenom sdílený. Jako. Sdílený, když nemá na to elektrokolo, tak ho rád někdo sdílí, že jo? Já jsem chtěl už skončit. Ještě tady má... No já jsem chtěl reagovat na pana Modrášku, co říkal předtím, protože mám pocit, že ten diskurs se trošku posunul. Vlastně, mám pocit, že ty politici vlastně prosazují. Jak je listina základních lidských práv, takže za chvíli bude základních práv automobilů. Protože prostě jako stalo se to i předmětem, že jo, minulých voleb, aby prostě ty auta měly právo a jezdili, já nevím kam. A ono se to projevuje dost nepříznivě. My jsme byli v sobotu na cyklojízdě a mám z toho několik docela nepříjemných zážitků. Protože ty řidiči jsou opravdu arrogantní a jako mají pocit, že jsou pány těch silnic. Dobře, já oficiální debatu teďka s dovolením skončím. To, co řekla Jana, jako trošku pesimisticky, tak nejsem takový pesimista. Na tom kole jezdím denně po té Praze s různýma obtížema, jezdím na Praze 6 teda, že jo, a takže tam je cyklostezka, kde vždycky ten cyklista má 300 metrů ředně to kolo jako tlačit pěšky a pak zase může jet a tak. Ale rozhodně třeba i to zavedení 1,5 metru a tak na to kolo
90% řidičů vztah s cyklisty se lepší a je daleko lepší, než býval. Jo? A já se taky snažím prostě ty auta nezdržovat, když jako zrovna to jde. A myslím si, že prostě i s těma chodcema, nebudeme tady zřejmě nikdy jako v Německu třeba, kdy teda, když je cyklostezka, tak tam chodce by zabili, protože prostě to je cyklostezka. Tady vlastně žádný skoro nemáme, všude ty chodce máme. Ale že i vlastně tohleto se lepší a že bychom měli hledat dál cesty k tomu, jak dospět mírnou cestou opravdu jaksi k rozumnému používání a rozhodně tady rád uvidím daleko víc kaváren a dalšího jiného využívání toho centra města speciálně než toho parkování. Jestli ještě někdo moc má nutkání něco říct, tak mě řekněte, jinak to tady vypnu a můžeme si tady ještě povídat třeba, ale... Měli bychom být všichni tolerantnější. Já souhlasím. Takže já děkuju. Mnoho toho se neprobralo, vůbec jako pláně nevyšel, ale...